Zdravím vás, přátelé, vítám vás u 6. dílu Recek vašich pecek, pořadu, kam posíláte muziku vy mě, já ji posléze hodnotím. Dneska konečně s tím slíbeným hostem, kterým je Bruno z kapely Hypnos, dříve třeba taky Krabator, nebo vlastně jenom Krabator, no jsi říkal, že jsi nikde jinde nehrál. No, bylo období, kdy se to přikrývalo, když jsme měli comeback, tak vlastně jsme hráli souběžně, ale primárně to mám tak, ano, že dřív to byl Krabator a po odchodu z Krabator je to Hypnos. Hmm. Takže s Brunem si uděláme náš obligátní rozhovor, myslím si, že bude asi docela dlouhej, no a potom spolu mrkneme na 5 pecek, který nám posíláte vy a my je s Brunem zhodnotíme a pomluvíme a prostě bude to zábavné. Já se toho trošku bojím, musím říct, protože já se přiznám, já vím, že tady ten pořad existuje, ale nikdy jsem ho nějak cíleně nesledoval a říkal jsem si pár dní zpátky, říkám, tak když sem jedu, tak si to nastuduju, o čem to, já bych byl připravený. A pak jsem si říkal, hovno, já se nebudu připravovat, já půjdu jako čistý nepopsaný list, abych nevěděl vůbec, co se na mě chystá, aby ta reakce třeba byla spontánnější. To je dobrý, no, právě. Ale jel jsem jenom jakoby ty náhledy a teď jsem se díval na ty kapely, které jsou tam uvedené. A jestli mě budeš dávat hadánky, abych já tu kapelu poznal, tak ti zaručuju, že já jsem neznal jedinou kapelu podle názvu, natož tak podle muziky. Já si myslím, takže... že ty kapely většinou, který nám si něco posílají, tak z větší části nezná prakticky skoro nikdo. No, takže se předem omlouvám, jestli teda někoho nepoznám. Dřív, před těma 30 rokama, když jsem slyšel úryvek jakékoliv písničky, tak jsem hned věděl, kdo to je, z jaké to desky, kdo tam zpíval nebo takhle. Ale dneska je to přesně naopak. Dneska fakt poznám strašně málo už. No. Já tím, že dělám recky, tak celkem se v té české scéně orientuju teďka, takže toho znám docela hodně. No nic, každopádně jdeme na ten rozhovor. Partnerem recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak jo, tak se mrkneme na ty tvoje úplný začátky. Jak ty ses vlastně dostal k muzice, jak ses dostal k base, jak ses dostal k death metalu? Začněme úplně na začátku. Víš co, já mám pocit, že já už jsem to řekl tolikrát, že když to teďka zopakuju, takže víc lidí naseru, jak potěším. Ale já to třeba nevím. Dobře, takže hlavně tobě teda. A já jsem se k té muzice dostal víceméně po haluzi, protože já jsem jakoby malý kluk začal dělat motocross, protože moji strýci z mačiny strany jezdili na motorkách a strašně mě ovlivnili. Strašně mě to bavilo, ale když mě bylo asi 15, tak vlastně ten jeden z těch strýců, který mě trénoval, tak to vzdál, začal řešit víc osobní život, načež 2 roky na to emigroval. A já jsem zůstal vlastně bez svého hlavního koníčku, který mě vyplňoval většinu mého volného času. A já jsem se nechtěl nějak s tím smířit ani spokojit a hledal jsem něco, čím bych tu motorku nahradil. A shodou okolností jsem se na střední škole potkal s Petrem Krištofem, kterému se potom později začal říkat Christopher, který mě řekl, že má kapelu a ve vesnici vlastně, odkud jsme oba pocházeli, tak protože mě bavila hrozně muzika, bavil mě jak metal, tak i pop, já jsem si nahrával spoustu kazet a prostě muziku jsem fakt intenzivně poslouchal tehdy a samozřejmě už tehdy frčeli Accept, Scorpions, Iron Maiden, Judas Priest a takové kapely, takže jo, kluci říkali, že hrajou covery tady těchto kapel, takže jsem se přijel podívat na zkoušku a v podstatě už jsem neodešel. Mm-hmm. Aniž bych uměl na cokoliv hrát, já jsem tam prostě zůstal jakože zpěvák, protože neměli zpěvák, tak jsem řekl, OK, já vám budu zpívat. Ale de facto nikdy ani nedošlo na to, že bych musel zpívat, protože neměli aparát zpěvový, takže já jsem tam nespíval, ale já jsem si o přestávkách zkoušel brnkat na kytaru, protože já jsem poprvé v životě viděl elektrickou kytaru, viděl jsem skutečné bicí, strašně mě to oslovilo, strašně mě to začalo bavit. Takže jsem šel o prázdninách na 2 měsíce na brigádu, koupil jsem si elektrickou kytaru, další rok jsem šel znova 2 měsíce na brigádu, koupil jsem si zesilovač a bednu. A v podstatě jsem se stal součástí té kapely, že jsem se při nich přiučil a začali jsme plánovat budoucnost. A paradoxní bylo, že ti ostatní členové postupně začali odpadávat a já s Christopherem jsme zůstali a pak jsme se přemístili z toho Podolí, kde vlastně jsme začali, do Nivnice ke Christopherovému spolužákovi, který hrál dvou kytaru, k Bájovi.
A tam už jsme natočili první demo, chytlo se to a vlastně pak sice nás přerušila vojna na 2 roky, ale co jsme se vrátili z vojny, tak ta historie už je asi známá. Udělali jsme poslední demo, začali jsme jezdit hodně koncertů, dali jsme se dohromady s manažerem Petrem Hejtmánkem, který fakt nás našlápnul. Dostali jsme nabídku od Monitoru na desku, což víš, že jsme byli ve stejné stáji. Ve stejné stáji, ano. A už nás to tak pohltilo, hlavně nás tři, mě, Kristofra a Petra Hejtmánka, že v podstatě to byl celý náš život, naše životní poslání. My jsme žili tady jenom tímto a prostě ve dne v noci jsme jenom přemýšleli, jak tu kapelu posunout, jak ji dostat nahoru, jak se dostat na mezinárodní úroveň, jak se dostat k zahraniční firmě, jak se dostat na zahraniční koncerty s většíma kapelama. A byli jsme v tom tak úporní a neúnavní a tak usilovní, jo, že se nám to z části i díky tomu, že vlastně ten death metal byl nový styl, který v té době nehrálo až tolik kapel. Je to a byl natolik atraktivní pro ty lidi, že tehdy byli schopni chodit prostě v tisícových návštěvách na ty koncerty větších kapel, že když jsem byl třeba v Ostravě na Obituary, na Palm Dead a Dismember, tak tam prostě byla plná sportovní hala. Takže tak už to potom pokračovalo přirozeným způsobem dál a dostalo se to tam až do dnešního dne tady vy jste natočili několik legendárních snímků, který vlastně položili základ, si myslím, českému death metalu. Já myslím, že jste byli možná první česká death metalová kapela svým způsobem. Možná, abych nás nepřeceňoval, možná to bylo z části díky tomu, že jsme opravdu byli první. Jo? Kdybychom s tím přišli třeba 2 roky později a ty desky, které jsme natočili, mi místo nás natočila jiná kapela, tak ten status získala ta jiná kapela. Nebylo to úplně o tom, kdo je jak dobrý, ale fakt tam hrálo roli i to, že prostě byl první a byl to styl, který oslovuje lidi, jako Chandler z Monitoru v tom prostě možná ne on sám ucítil, ale možná ho přesvědčil Petr Hanslík, nebo nevím kdo, že v tom je potenciál komerční, tak prostě souhlasil a určitě nelitoval, protože i po komerční stránce ty první metalové desky u Monitoru, ať už to byl Debustrol, Masterzemer, Krabator, byly opravdu úspěšné. Je to pravda. Každopádně já si myslím, že vy jste obstáli i po stránce té kvality, jakože když si to člověk ty desky poslechne dneska, tak to furt má vlastně jako, má to tu kvalitu. Není to už to... musí hodnotit ale druzí, to už nemůžu hodnotit já sám. No. Je to tak, já jsem si to zrovna nedávno s tím, že jsem půjdeš dělat rozhovor, tak jsem si to spouštěl a vlastně mě překvapilo, jak ty desky byly vlastně hotový, jak byly jako vlastně docela vyzrálý na to, že jste vlastně začínali s něčím, co nebylo úplně zmapovaný v tu dobu. Nám asi hodně pomohlo i to, že jsme šli točit do profi studia. Jo? My jsme ty dema točili po zkušebnách a to poslední ve Slováckém divadle u nás, které už bylo takové v úvozovkách profesionálnější studio trošičku, ale pořád to byla amatéřina. A vlastně, když jsme podepsali smlouvu s Monitorem a šli jsme točit první desku, tak jsme šli do propasti k Petrovi Jandovi. Kde seděl za mixem Petra Krman, což je mega zkušený producent, chodil tam Petr Janda na nás nahlížet. Výbava, kvalitou to studio a všechno, to už byla prostě úplně jiná úroveň a musím říct, že nás to trošičku i vyškolilo, naučilo a vtisklo to té nahrávce punc větší profesionality, než možná na jakou jsme v té dané chvíli měli. No. Souhlasím, my jsme tam se Sebastian točili taky první desku v propasti. S Neomary. Já si to pamatuju. No. Musím říct, že to pro nás... šílený obal. Můžu říct, že pro nás to bylo naprosto neskutečná škola, tam jsme zjistili, kolik toho vlastně ještě neumíme a co se všechno musíme naučit. Jo, a tam se lámal chleba, no. Kdo prošel tady tím, tak potom už u té muziky vydržel a mohl říct, jo, prošel jsem vlastně tou zkouškou ohněm a... Je fakt, že ten Monitor asi vytřídil opravdu ty kapely jakoby se zhora, že opravdu až na určité výjimky šáhnul na jména, které potom se prosadily. A pak už asi dost záleželo na tom, jak ta kapela to myslela vážně, jakou měla výdrž. A jak přežila. Jo, samozřejmě přežil Arakain, přežil Krabator, přežil Debustrol, přežil Root, ale spousta těch dalších kapel, jako třeba zrovna Sebastian, prostě... My jsme přežili Monitor, ale nepřežili jsme potom ty personální problémy vlastně později. Vím, že jste měli koně ještě potom druhou disku, ale to už bylo u jiné firmy. U jiné firmy, u Pantonu. To bylo u Pantonu. No každopádně vy jste u Monitoru vydal ještě Cool Mortification, druhou desku.
A pak jste od monitoru odešli, nebo jste byli vyhozeni, nevím, je fakt, že jsme měli smlouvu asi jenom na jednu nebo na dvě desky. Mm-hmm. Nevím, nakolik to bylo vzájemné, ten rozchod, nebo jestli byla větší iniciativa na naší straně, ale my jsme chtěli tu desku dostat hlavně do zahraničí. To byl naším cílem, vlastně to byl důvod, proč jsme první desku se snažili vydat v angličtině, což ze začátku byl problém a monitor k tomu nebyl svolný, až je přesvědčil Petr Hanzlík. A vím, že na tu druhou desku jsme měli domluvenou buď licenci nebo distribuci přes Music for Nations. Mm-hmm. Ale nakonec zůstalo jenom u slibu a prostě k té realizaci nedošlo a my jsme nebyli spokojení a měli jsme slíbený klip druhé desce, měli jsme ho dokonce ve smlouvě, ten klip se nakonec nenatočil z části naší vinou, protože vlastně tu firmu, kterou jsme si vybrali, aby nám ten klip natočila, tak potom natolik zvýšila finanční požadavky, jasně, že monitor řekl prostě, že do toho nejde. Ale rozhodně ten monitor, ačkoliv byl už velká firma s velkým prodejním potenciálem u nás, pro nás nebyl dostačující, protože byl omezený na československý trh. Hmm. Takže z toho důvodu jsme se rozešli a začali jsme intenzivně hledat venku, začali jsme objíždět firmy, byli jsme dvakrát na Nuclear Blast zajetí, vím, že jsme byli ve Vídni na Lethal Records, tam jsme se dokonce ani nedostali, protože ten majitel se nám zapřel. A obeposílali jsme samozřejmě spoustu firm kazetama, až nakonec, naštěstí, už po nějaké delší době se nám ozval Morbid Records. A to si pamatuju, že když mi přišel ten dopis Morbid Records, teda, že nás berou, že jsem okamžitě běžel k telefonní budce s tím dopisem. A okamžitě jsem volal Pedrovi a Kristoferovi, že mi přišel dopis, že nás berou Morbid Records a že to je bomba. A pak nám přišel takový dlouhý leták vlastně na jejich následující desky a my jsme tam dole měli a malinkým napsané ty Future Comings, že prostě teda Battle Lies album a už jenom to, jak jsme tam měli dole napsané, to pro nás bylo už tak strašně obrovské, že jsme z toho byli nadšení a rozhodně to pro nás bylo skvělé spojení, my jsme tam natočili vlastně potom ještě jednu desku a bohužel firma se potom rozpadla tak jako Krabator, ale můžu říct, že a ty dva tituly Krabator Lies a hlavně Orthodox, mm-hmm, byli spolu s Dying Fetus, Killing on Adrenaline suverénně nejprodávanější nahrávky všech dob u Morbid Records. Vy jste, tak jsi říkal, od začátku vlastně šli po tom, že chcete se dostat do zahraničí. Ty jsi to teďka vlastně řekl sám, jak jste se tam dostali. Nicméně, jak to vlastně trvalo dlouho, to mezidobí mezi Cool Mortification a Lies? To byly nějaký tři roky? Tři roky. My jsme v roce 1993 jsme jeli šňůru ke Cool Mortification a prošli dost radikální personální změnou. Fakt je ten, že ačkoliv dneska Cool Mortification spousta lidí bere jakoby skvělou desku a možná nejlepší diskografii, tak my jsme s tou deskou s Kristoferem nebyli moc spokojeni, protože byla měkčí, než jsme zamýšleli, a odrazili se v ní kompromisy, které jsme byli nuceni udělat s Kopcem a Martinem, druhými dvěma členy. A i to celkové vyznění nakonec nebylo dostatečně brutální, ten celkový zvuk jsme si mysleli, že fakt bude tvrdší ta deska. Mm-hmm. A bylo to pro nás trošku zklamání a v momentě, kdy jsme angažovali Pegase na bicí, tak jsme se rozhodli nehledat druhého kytaristu, protože jsme nechtěli riskovat personální problémy v kapele, protože jsme si jich v mezidobí užili hodně a říkali jsme si, že s jedním novým členem bude méně problémů než se dvěma novými členy. Takže jsme se rozhodli zůstat ve třech a řešili jsme studio, kam půjdem a rozmýšleli jsme se mezi Šarkem tehdy a mezi Exponentem v Leopoldově. Hmm. A vím, že se mě tehdy dostali do ruky dvě kazety. Jedna byla Abscess demo, Don't Worry Be Dead, a druhé bylo jakoby nulté album Dementor, oni to nazývají album, ale pro mě to bylo spíš demo Church Dice. A mě ty nahrávky zvukově tak odrovnaly, že jsme se prostě společně rozhodli, že půjdeme do toho Exponentu. Tehdy byl Exponent ještě na nádraží v Lhovci, tam jsme natočili třískladbové demo a dost nás to semlelo, protože, jako v dobrém slova smyslu, protože bubeník, sypačky, naladěný na stejnou vlnu jako my, takže prostě Decide, Cannibal Corpse, Morbid Angel, jo, a prostě fakt pravověrný dead metal, Pestilence. A
a strašně se nám to líbilo zvukově. Fakt bylo to brutální, syrové ten zvuk a byli jsme z toho nadšení. A na základě toho dema my jsme vlastně potom dostali nabídku na tu smlouvu od Morbid Records, kde jsme tyto věci přetočili jakoby znova. To studio už bylo přestěhované do Šulekova tehdy, ale je fakt, že já osobně bych si přál, aby Lies mělo ten zvuk z toho dema, z toho Rise of Brutality, protože mi se ten zvuk tam líbí víc a přijde mě brutálnější. Na tom Lies už je takový mírně uhlazenější a takový lehce míň profi, bych řekl. No, ale každopádně deska měla úspěch a do dneška je mezi fanouškama oblíbená, ceněná, takže to je to hlavní kritérium. Vy jste začali jezdit i po Evropě koncerty, hrali jste s velkýma jménama, vy jste vlastně jeli turné s Cannibal Corpse, jsme jeli, těch jmen bylo samozřejmě víc. My jsme vlastně od začátku, jak jsem říkal, měli tendenci hrát do zahraničí. A nám se díky manažerovi tehdy povedlo dostat do Ludwigshafenu, do západního Německa na nějaký koncert, který byl soutěžní, ale kvůli tomu, že už jsme měli velkou desku, tu první, tak jsme se nemohli zúčastnit soutěže, takže jsme tam nakonec jeli pouze jako host. A na tom koncertě byli lidi zase z jiných měst, kteří pořádali koncerty, takže díky tomu jsme se dostali do Pforzheimu a tak se to nabalovalo, takový snowball. Jo? Takže my jsme potom začali poměrně často jezdit do Německa, pak jak jsme podepsali s Morbid Records, což byla německá firma, tak těch koncertů bylo ještě víc. A když jsme vydali tu první desku, tak nám firma zajistila měsíční turné s Immortal, kteří tehdy vydali Battles in the North, což byla taková přelomová deska docela pro ně. A všechno vypadalo úplně super. Opravdu měsíc celá Evropa, my jsme byli super nadšení, ale nevím, z jakého důvodu tehdy Immortal tu šňuru zrušili. Buď to bylo, my jsme s nima totiž měli je dvakrát a dvakrát to padlo. A jednou to bylo z důvodu, že dostali nabídku předskakovat Morbid Angel, což neodmítli. A po druhé to bylo z toho důvodu, že Demonas měl něco s rukou, kvůli čemu už potom později z kapely odešel. Takže to měsíční zářijové turné prostě padlo, my jsme byli hrozně nešťastní. Ale firmě se povedlo zajistit náhradu, sice jenom 14-denní turné, ale s Impel Nazarin. A taky prostě Holandsko, Německo, Švýcarsko, Itálie, tam byla Francie. Takže jsme byli taky nadšení, jezdili jsme kemprem, prostě na lisovaní v jednom malém prostě kempovém autě s přívěsným vozíkem. Ukradli mě tam basu, na kterou jsem si prostě dlouho šetřil, která mě stála 5 výplat tehdy. Ale stejně ta šňůra byla super. Rok na to jsme se díky tomu, že Asphyx odřekli na poslední chvilku šňůru z Cannibal Corpse, protože tuším, že Theo Basák, nevím jestli úspěšně nebo neúspěšně, spáchal sebevraždu a později jakoby i dokonal. Tak jsme se na poslední chvilku dostali na turné a to bylo Cannibal Corpse, Immolation, a bylo to sloučené jakoby No Mercy festivaly, ještě tam byly Grave, Rotting Christ, Consolation z Holandska. A dostali jsme se tam my, ale vzhledem k tomu, že jsme byli náhradníci, tak jsme tam nebyli úplně přivítáni jakoby ideálně na té naší části turné, což byl Grave, Rotting Christ a Consolation. Consolation to kvůli špatné atmosféře potom dokonce i vzdali. Takže my jsme potom přilnuli víc k té druhé části turné, kteří prostě jezdili chvilkama solo, chvilkama s náma, což byli Cannibal Corpse, Immolation a Impel Nazarin tam byli znovu. Jo, takže s těma jsme se hrozně zkamarádili a v roce 98 jsme jeli s Cannibal Corpse už samostatné velké turné, 5-týdenní po celé Evropě, když oni vydali Gallery of Suicide, tuším. A my jsme měli Ortodox. A to bylo super turné. A vlastně rok na to, ještě v 99. jsme měli turné s Malevolent Creation a Master, které nás zastihlo asi na vrcholu popularity, protože na některých štacích už byl Krabator uváděn jako headliner nad Masterem Malevolent Creation. Ale tam už začaly nějak víc prosakovat ty naše osobní problémy mezi mnou a Kristofrem a na konci roku to vyústilo můj odchod a díky tomu, že vlastně jsme se skamarádili s Mastra spolem s Pacmanem, tak vlastně oni po mém odchodu oslovili, jestli by nešel rád do Krabator a tam už to potom je taky známá historie. No. Ty jsi mi to trošičku vzal, tu otázku. Tam mezi váma, jak jsi říkal, začaly vznikat už nějaký neschody. V čem to vlastně spočívalo hlavně?
To byly tvůrčí neschody? Nebo povahách, asi povahy. V povahách. Spíš to byly osobní jakoby, nebo osobnostní věci. Jo, byli jsme dva kohouti na jednom smetišti a byla tam nějaká možná i interní řevnivost nebo žárlivost, nevím. A já jsem už prostě v té atmosféře nechtěl fungovat dál, protože jsem to sám cítil, cítili jsme to asi oba nebo všichni, že prostě to přátelství už není takové, jak bylo, že už nás netěší tolik být spolu, už jsme spolu začali méně komunikovat v tom finále, už jsme spolu dokonce ani nemluvili, jenom jsme se zdravili. A já jsem si říkal, že to už nemá smysl v takové atmosféře pokračovat dál, být ta kapela je na vzestupu, je úspěšná, ale i díky těm jakoby nezhodám na budoucí směřování Krabatoru, jsem cítil, že asi nebudeme schopni udržet tu linku té kvality. Mm-hmm. Měl jsem obavy, že by to šlo dolů jakoby kvalitativně a nechtěl jsem, aby moje jméno s tím bylo spojované. Já jsem si tu úroveň a tu kvalitu chtěl udržet a v tom případě pro mě bylo jednodušší zaprvé z té kapely odejít fakt ve chvíli, kdy to jméno nebylo ničím poskvrněné, a založit si kapelu, kde ta atmosféra bude příjemná a kde budeme všichni rádi. Což se stalo, akorát bylo to hrozně těžké v tom, že já jsem byl naivní natolik, že jsem si myslel, že když přeskočím jakoby z vagónu do vagónu, že ty vlaky jedou stejně rychle, jedou souběžně. A je fakt, že on ten vlak Hypnos chvilku jel možná stejně rychle ten první rok, jak ten Krabator, protože dostali jsme stejnou firmu Morbid Records, jeli jsme evropské turné s Morbid Angel, s Behemoth, s Dying Fetus, s Enslaved, prostě festivalové turné se spoustou lidí, což byla bomba, ale postupně to jakoby chřadlo a ten to počáteční nadšení fanoušků z toho boomu, že vznikla nová kapela, že to je konkurent Krabatora, tak to postupně ochabovalo. A my jsme spadli fakt hodně na hubu a museli jsme to třeba od toho roku 2003 drápat horko těžko nahoru a samozřejmě už jsme to nikdy na tu úroveň toho Krabatoru nedošlo i díky tomu, že už se změnila doba a přišly nové kapely, spousty nových kapel, přišly nové technologie, přišel internet a ta situace z počátku těch nultých let byla jiná než na počátku těch 90. Jasně. Let. No. Nicméně časem jste se vypracovali v celkem jako respektovaný těleso, si myslím. A kolik vlastně máte z Hypnos za sebou desek? Máme šest velkých. Šest velkých. A tři jakoby mini. No, to první mini bylo demo, dá se říct, které vyšlo později na CDčku. A k tomu dvě mini CDčka. No. To vlastně poslední naše nahrávka studiová je právě mini Dead Bird z loňského roku. Ty jsi říkal, že jste vlastně jakoby začínali úplně od nuly. Nebo? Nebyla to úplně nula, možná jsem to přehnal trošičku, ale bylo to hodně, hodně hluboko dole. No. Nepřemýšlel jsi třeba o tom, jako já na to kašlu, nechci prostě už začínat znova? Tehdy ještě ne. Já jsem byl plný energie, a mě ta muzika strašně bavila, bavila mě ta atmosféra v té kapele. A na druhou desku se nám povedlo díky firmě získat výborného producenta Harrise Jonesa, který dělal prostě Crater, Sodom, Pestilence, Halloween, Sepulturu. A prostě pro mě to byla jedna zase z mých dalších životních met, ze které jsem byl strašně nadšený. Navíc ten výsledek dopadl velice dobře. Jo. V tehdejší době na české poměry si myslím, že ta deska hrála dobře. Akorát se nepovedlo už zajistit turné, to jsme měli tuším s Malovolen Creation, ale to se nikdy nerealizovalo a už jsme fakt začali bojovat o ty koncerty individuálně. A už jsme, jo, jezdili jsme samozřejmě pořád Evropu, hodně Německo, Polsko, byli jsme i v Srbsku, Maďarsku a tak dále, ale už to byl fakt čím dál větší boj a tady to, o čem ty mluvíš, ten elán a ta chuť mě dostihla v roce 2005, kdy vlastně odešel Pegas, já jsem měl krátce po rozvodu, měl jsem rozdělanou rekonstrukci baráku a já jsem si uvědomil, že nemám potenciál na to, ani jakoby síly, ani čas, to všechno udržet na té stávající úrovni. Mně bylo jasné, že když to všechno budu dělat dál, tak někde se to projeví a něco budu šidit. Mm-hmm. A to jsem nechtěl. A v ten daný moment pro mě asi bylo nejjednodušší pustit tu kapelu i z toho důvodu, že už jsem byl po těch 25 letech nebo 20 letech unavený, oježděný, vyčerpaný, protože fakt
dělal jsem tam spoustu práce, nejenom jakoby to muzikantství na tom pódiu, ale i té spousta té zákulisní práce. A samozřejmě potřeboval jsem nějaké finance, abych mohl si opravit dům, abych měl kde bydlet a musel jsem si najít nové zaměstnání. Hmm. Takže jsem to takhle udělal, našel jsem si novou práci, odpočíval jsem a myslel jsem si, že se k muzice už nevrátím. Takže hypnos měli takovou přestávku teda. No, ale já jsem to v tom, kdy to končilo, já jsem to prezentoval tak, že to je prostě konec s tím, že je to otevřená záležitost, ale nemyslím si, že by k tomu mělo někdy dojít a taky jsem říkal, že to není dělané z toho důvodu nějakého kalkulu, abych potom za pár let udělal comeback díky tomu, abych natáhnul nějaké lidi. Ne, opravdu jsem byl vnitřně smířený s tím, že to je konec, já jsem se ostříhal dokonce, jo, a chodil jsem se dívat na koncert jako divák, jezdil jsem hodně do Zlína na Čepkov, prostě na kdeco, bavilo mě to, ale pak se stala ta věc, že to už jsem taky popisoval v knižce a taky v rozhovorech, už to bylo mockrát. Ten dům, který jsem rekonstruoval, mě dal můj strýc, který byl svobodný, bezdětný a odkázal mě asi 30 tisíc tehdy a já jsem je měl uložené v bance a mě přesvědčili o tom, že si je mám dát nějaký výhodný vklad, který se mě bude jakoby zhodnocovat a když jsem si to kontroloval, ten vklad, tak jsem zjistil, že z 30 tam mám 27. A mě to nasralo. A tak jsem se zvednul, šel jsem do té banky, ty peníze jsem si okamžitě vybral a s těma penězma v kapse jsem šel do města. A šel jsem okolo Hudebnin a šel jsem se podívat za kamarádama, co tam prodávají. A teď jsem zjistil po těch 4 letech, co jsem byl nečinný, že spousta věcí je levnější, než bývala. A nové věci. Říkám, doprčit, asi koupím kytr, já si koupím bednu, já si koupím zesilovač. A říkám, budu si hrát doma, prostě jenom pro zábavu. Tak já jsem tam ty peníze prostě nechal. Já jsem si koupil bednu, koupil jsem si zesilovač, koupil jsem si kytaru a hrál jsem si doma. Jenomže samozřejmě, když si hraješ doma, tak občas něco složíš. A já jsem složil písničku a říkám si, co s tím? Tak jsem zavolal Pegasovi a říkám, hele, já jsem si začal hrát a složil jsem písničku, vím, že máš ještě pořád bicí, měl i zkušebnu, nezadžemujeme si, nezahrajeme si, dojeď. Tak jsem dojel do Piešťan, tak jsme to naskoušeli a byl v tom adrenalin. Prostě bylo to dobré a tak jsme si říkali, bychom mohli nahrát. Ne? Tak já složím ještě jednu. Tak jsem složil ještě 2, tak jsme nahráli 3 věci a strašně se nám to líbilo. Tak jsme během půl roku dodělali další 2 věci, které jsme dotočili během druhé natáčecí session. A co s tím? Tak vydáme mini. Jenomže mini je formát, do kterého se firmy nehrnou. Nikdo to velice nechtěl vydat, až nakonec jsem se domluvil s Crystal Productions, což je ostravská firma, kteří nám to vydali jakoby digipackově pěkně. A začali jsme řešit koncert, že bychom si zahráli v Radišti u nás jakoby vzpomínkový koncert s hostama, že bychom zavolali bývalé členy. Zahráli bychom, zaspomínali, dáme pivo, bude fajn. A tehdy Igor Hubík, s kterým jsme se kamarádili hodně z Rud, tak říkal, hele, jestli chcete dělat comeback, to musíte udělat na festiáku, to nemůžete udělat v Radišti, to tam budete mít pár lidí. A to říkám, ale mě to stačí, mě to jinak ne. Ale nakonec mě udolal. Takže jsem zavolal Tomovi Fialovi z Brutal Assaultu, který z hodou okolností už nějak tu myšlenku taky řešil a nějak se to potkalo vzájemně, tak jsme se dohodli, že v tom roce 2010 uděláme comeback na Brutal Assault. Ten vyšel perfektně a já jsem si myslel, že bude konec. A on mě asi za měsíc volá, říká, hele, mám tady na Palmdu na 3 koncerty, nechcete jim předskočit? A bylo to. Samozřejmě, že chceme. Tak jsme předskočili na Palmdu a vlastně z té mojí původní představy, že budeme hrát třeba fakt, já nevím, 5-7 koncertů za rok jen tak pro zábavu, se to rozjelo natolik, že loni jsme jich měli skoro 40 a letos to vypadá podobně. No. Hmm. Máme tam dokonce i Turecko, pojedeme Francii, jo, Polsko tam máme, Německo, jakoby pěkné akce, takže pořád to jede. No.
Jak to vlastně funguje dneska? Vy jste byli u Monitoru, že jo, což byla svýho času velmi respektovaná firma, která hodně zmapovala ten český metalový underground, pak jste byli u Morbid Records, další vlastně kultovní, i když dneska už neexistující firma. U koho vlastně vydáváte dneska? Dneska je to Einheim Produktionen, což je taky německá firma a shodou okolností je to jeden ze dvou šéfů Morbid Records. Aha. Který vlastně po té, co se nějak samozřejmě vnitřně taky nepohodlí ze spolumajiteli, tak ta firma zanikla, firmu prodali a on tady tento Olaf si založil ten Einheit a zaměřil se spíš na takový pagan, folk metal, ale vzhledem k tomu, že jsme dlouholetí kamarádi a že ví, že Krabatory, Hypno jsou kapely, které prostě pracují nejenom na hudbě, ale i na tom, aby prostě ty nahrávky dostali mezi lidi, jo, že ta investice, pokud by do toho šel, nezůstane ležet někde v krabici na půdě u někoho, ale že se ty CDčka dostanou mezi lidi a že má šanci na nějakou návratnost té investice. Takže jsme se dohodli a vlastně od té doby tam ty desky vydáváme. Samozřejmě pošilhávám po větších firmách, rád bych se posunul výš, ale je to zase těžší, než to bývalo dřív. Těch firm je podstatně míň. A kapely podstatně víc. Kapely podstatně víc a ty firmy jenom tak někoho nevemou. A pokud už někoho vemou, tak zase v tom musí být nějaký komerční potenciál, který my v této chvíli úplně nemáme. Ale věřím tomu, že tam nějaká šance existuje, že bychom mohli jednou někoho zaujmout. Nemusí to být nějaká diametrálně rozdílná firma na vyšší úrovni, ale mně by stačilo fakt se posunout jenom ten schůdek 2 a nějakou dobu fungovat na té mírně vyšší úrovni, která by nás zase mohla posunout k ještě vyšší, třeba pokud vydržíme a pokud nás to bude bavit, tak jak nás to baví do teďka. Kdo je vlastně v současné sestavě Hypnos? Je to pořád Pegas? Ne. Pegas loni odešel, takže vlastně... Aha, to jsem ani nevěděl. No. Pegas odešel několikrát už a naposledy, když odcházel v roce tuším 2017, tak jsme vzali místo něj Záskub na 2 roky, což je náš současný bubeník, který si říká Satarot. Je původem z Běloruska a který, když s náma nebubnoval, tak nám jezdil prodávat merch a byl člověk blízký kapele, dělal nám občas nějaké grafiky a tak dále. Takže vlastně Satarod je dneska už plnohodnotným stálým členem a na kytarě hraje Vlasa a Kany, což jsou kytaristi kapely Six Series of Separation a Vlasa je se mnou už od roku 2010, vlastně od těch koncertů s Napalm Dead, jak jsem zmiňoval, a Kany s náma jezdil občas jako Záskok za Igora Hubíka a od roku 2014 je s náma už taky nastal jako stálý člen, takže Kany už je s náma 10 let. Ty jsi říkal, že jste s Hypnos zažili na Brutal Assaultu takovej ten comeback, ale ty jsi tam zažil ještě jeden comeback, že jo? S Krabatorem. No. Jak k tomu vlastně došlo? Jak jste se vlastně znova dali dohromady? No, nebylo to úplně mým přičiněním, protože já jsem byl na Kristofra strašně nasraný. Já jsem prostě mu měl za zlé, že díky němu ten Krabator šel do kopru tehdy, že prostě ta atmosféra, která vznikla v té době v Krabatoru, že já jsem odcházel, že vznikla díky němu, což si každý myslí, kdo je uražený, tak si myslí, že je to kvůli tomu druhému. Nikdo si nemyslí, že to kvůli němu. Ale prostě to moje naštvání bylo tak velké, že já jsem dokonce prohlásil, že už s ním v životě nepromluvím, že prostě nechci o něm nic slyšet. A Tomáš Fiala z Brutal Assaultu mě vždycky tak jednou za rok, jednou za dva, vždycky mě tak probnul. Hele, neuděláme comeback Krabatora. Já jsem mu vždycky říkal, hele, domluv si to s Krištofem, ať si to domluví se Specmanem, ať si udělají comeback, mě do toho netahejte. Ale pak se stala ta věc, že Kristofrovi tragicky umřel bratr a přijel z Ameriky na pohřeb. A já jsem na tom pohřebu byl, protože jsme se velmi dobře znali a já jsem ho tam viděl, jak tam stojí prostě mezi těma pozůstalýma a ve mně se to trošku hnulo. Já jsem si říkal, do prdele, co tady budu hrotit, už je to pryč, to, co se stalo, vzala voda, nikdo to nevrátí a proč bych měl v sobě držet nějakou nenávist, když ten člověk chce být taky nějakým způsobem šťastný a chce si žít svůj život po vlastní linii, proč bych mu to měl mít za zlé. Takže ve chvíli, kdy jsem mu kondoloval, tak jsem mu řekl jedním dechem, že doufám, že se příště potkáme za příznivějších okolností. A
nějak se to potkalo zase s tím pravidelným ročním telefonátem od Toma Fialy. A já už jsem mu neřekl ne, a já už jsem mu řekl, hele, víš co, já trošku jsem změnil názor, byl bych tomu otevřený. A čehož on se chytil, okamžitě to začal organizovat. Nebylo to jednoduché, protože Christopher musel přiletět na zkoušky, museli jsme dát dohromady prostě repertoár. Mojí podmínkou bylo, že s náma bude hrát Pegas, což vlastně byla ta klasická sestava z Lies, vlastně, když jsme točili tu třetí desku. Christopher s tím neměl úplně žádný problém, přijel, byl absolutně na pohodu, zahrál tak, jako by nikdy nepřestal hrát, jo, když jsem se fakt díval na ty prsty a na ty jeho postupy. Pro mě on má hrozně originální styl hraní a já bych prostě tu jeho kytaru poznal mezi 150 jinýma kytaristama. S tím souhlasím. Takže pro mě to bylo hrozně takové příjemné to po letech zase zažít. A jsem tomu Tomovi Fialovi vděčný za to, že nás do toho nějakým způsobem dostrkal. Ten koncert na tom Brutalu byl super, užili si ho všichni, užili jsme si ho my. Pořadatelé byli spokojení, lidi byli spokojení a díky tomu, jak dobře to dopadlo, jsme ještě vlastně půl roku na to domluvili. Měli 7 koncertů v Čechách a na Slovensku, takže bomba. A vy jste vlastně zhruba ve stejnou dobu, nebo skoro ve stejnou dobu udělali vlastně takový to 4CDčko, kde jste přetočili ty starý demosníky. To je pozdější. To je pozdější. To je vlastně docela čerstvá záležitost. Je to, teď nechci kecat, rok 2022. Aha. Vydrž, podívám. Mě už si ty roky nějak slejvají. 21. Je to rok 21, to je ono, to je to CDčko. Mimochodem o to budeme tady soutěžit a ještě tam máme další věci. Jo. Je to krásný. Je to zase klasická sestava, Christopher, Pegas a já. A já jsem v sobě už dlouho nosil myšlenku znovu nahrání těch starých skladeb z dem roku 88. Akorát ve chvíli, kdy jsem prostě nekomunikoval s Christopherem, a tak jsem to měl uložené u ledu, tu myšlenku, protože mi to nepřišlo reálné, že by to šlo udělat. Jasně. Ale když se ty vztahy jakoby vrátily do normálu, tak jsem na tom začal nějak pracovat a v momentě, kdy jsme dokončili s Hypnos desku White Crow, tak jsem si říkal, mám teďka splněno, deska je natočená, deska je vydaná, budeme jenom jezdit koncerty a já se vrhnu na ten Krabator. Takže mě to zabralo asi fakt 3 roky, ten materiál nějak vykompilovat, nahrát ho v metronomu, protože samozřejmě ty staré dema jsou v různých tempech, takže nějak to sjednotit, naučit se to, nahrát ty demáče a teď řešit, kdo to nahraje, jak to nahraje, s kým to nahraje a tak dále. Takže jsme několikrát řešili, že Christopher přijede sem do studia, že to uděláme spolu, potom, že já přijedu tam a potom zase, že on přijede sem, potom přišel covid, přestalo se lítat. A ve finále už to vypadalo tak blbě, že mě Christopher napsal, hele, tak to natočte sami s Pegasem a vydejte to jako Krabator, já tam nemusím být, ale já jsem mu říkal, ale když ty tam nebudeš, tak to není Krabator, to já prostě revival žádný dělat nebudu. Takže jsem ho k tomu víceméně dotlačil. Christopher mě snad ještě 2 měsíce před nahráváním řekl, že on nebude nahrávat kytaru, protože to jakoby moc učení a že to jakoby tak na dálku nezvládne. Takže já díky tomu, že jsem natáčel ty demáče na kytaru, tak jsem to jaksi v té hlavě měl, takže jsem nakonec ty kytary nahrával já, kromě sol. Ale povedlo se to. Je tam spousta hostů, je tam spousta bývalých členů Krabatora. Já teďka je nebudu vyjmenovat, protože by určitě na někoho zapomněl a byla by to škoda. Určitě se to dá snadno najít. Speciální hosté jsou tam Vlasta Hennig, Collins de Bustrol a Big Boss Root, což si myslím, že každý z nich tam dal velmi originální kus sebe a vybralo se to do takových skladeb, které i stylově k ním hrozně sedí. Takže mě to hrozně těší. Povedlo se zremástrovat ty staré demáče, hodit do stereo, odšumět. Je u toho DVDčko s úplně prvním koncertem Krabato v Praze na Dead Metal Session, pak ještě s nějakým raditním koncertem z 89. z Brna, z Tuřán. Je to fakt takové komplexní novodobá podoba toho konce těch 80. let. Je tam spousta dobových fotek, jsou tam texty, vyšlo to i na vinilech, takže myslím si, že fanoušek Krabator by z toho mohl mít radost.
Ty se teďka samozřejmě naplno věnuješ asi Hypnos, ale třeba nějaký další comebackový koncerty s Krabatorem? Nevypadá to úplně reálně, protože Christopher už je skoro 20 let v Americe, jasně. Už je z něho Američan, má úplně jiné zájmy než hudbu, takže aktivně už vůbec nehraje a v podstatě je trošku takový izolovanější, že prostě žijí se svou ženou na ranči a ta jeho minulost, kterou vlastně zažíval jako hudebník, už je pro něho z velké části pase. Mm-hmm. Takže já netvrdím, že třeba nebudu zkoušet ho někdy naťuknout, jestli bychom do něčeho nešli, protože mám pár nápadů, co by se ještě dalo udělat, být třeba jenom studiově, ale jsou to taky takové ty dluhy, jak jsem měl třeba u tohoto Demonizeru. Takže otázka, jestli se to někdy povede naplnit, nikdy neříkej nikdy. Říkal jsem, že s Krištofem v životě nepromluvím a stejně jsem s ním odehrál x koncertů. Takže třeba se dočkáme toho Cool Mortification s tím brutálním zvukem? To nevím, to by bylo asi strašně moc práce, když to celé sem naučit ten materiál. A hlavně s tou klasikou se nemá moc jako zahrávat. A ty remakey, ano, velmi často už nemají prostě ten náboj toho originálu, byť mají třeba lepší zvuk, ale třeba já z vlastní zkušenosti vím, že mě se málo který remake líbí stejně nebo víc než ten originál. Málo který. Chybí tam ta atmosféra především. Ano, chybí tam ta atmosféra. Ano. Každopádně, tak co je v plánu s Hypnos? No, letos jsem měl v plánu omezit koncerty v České republice, protože vlastně loni jsme to objezdili hodně a nechtěl jsem se za stolik opakovat se stejným programem a taky jsem chtěl ušetřit nějaký čas na tvorbu nového materiálu a na jeho zkoušení, protože byl bych rád, kdybych na přelomu tohoto a příštího roku natočil s klukama novou desku. Jasně. Akorát se mě to trošičku vymklo z ruky, protože těch koncertů zase je dost. Mě na jednu stranu těší, že o Hypnos je zájem. Máme tam i nějaké poměrně atraktivní místa, kde jsme nikdy v životě nebyli. Máme poprvé v kariéře, poletíme na dva koncerty letadlem. Jeden bude v Turecku, v Istanbulu, druhý bude ve Francii, v Paříži. Mm-hmm. A mimo to tam máme nějaké festivaly v Německu, v Polsku, na Slovensku tam máme koncerty, samozřejmě v České republice. Takže bude ten rok v tomto směru náročný a jak jsem říkal, byl bych rád, kdybychom na přelomu roku natočili desku. A samozřejmě budu zkoušet, aby se jí dostalo ještě větší publicity, větší propagace než té předchozí a aby nás to motivovalo taky k tomu v tom úsilí pokračovat a nepolevovat. Jasně. Takže pokračuješ i v hledání třeba jiného labelu nebo testuješ vody? Ano. A dokonce ten náš současný label je natolik férový, že my se o tom bavíme otevřeně a oni mě sami řekli, hele, pokud budeš mít možnost jít někam výš, tak samozřejmě my tě v tom bránit nebudeme, my tě v tom maximálně ještě navíc podpoříme. Takže v tomto směru jsem rád, že nemusím to nějak oklikama obcházet a dělat tajnosti, takže mám otevřené ruce, ale říkám, je to hrozně těžké se dostat nějakému většímu labelu, protože kapel je moc a každý by chtěl být slavný, ale je to těžké. Je to řehole. Ty seš vlastně ty celoživotně po té profesní stránce děláš death metal. Ale co máš třeba rád za muziku, kterou posloucháš? Posloucháš jenom skoro death metal? Skoro všechno poslouchám, fakt. Já jediné, co nemám rád, tak je reggae a hip-hop, rap. Jasně. A tady ta současná pop music, která pro mě je spíš taková vata, taková rádiová výplň, že když přijdeš někam do supermarketu nebo na nádraží, tak to tam prostě hraje. A což já nesnáším, protože vždycky se rozčilují před svojí manželkou, že do prčic oni si myslí, že se všem musí líbit tato hudba. Nemusí, mně se nelíbí. Jo? Já tomu říkám akustický smog. Je to tak. No. Jo? Ale jinak já mám strašně široký záběr, miluju 80. roky v hudbě, v jakémkoliv stylu. Jestli to jsou Boniem, ABBA, Joe Cocker, Depeche Mode, Duran, prostě miluju strašně moc kapel. A mám doma vinylovou sbírku, tak jak jsem to měl v těch 12 nebo 13 letech, že když jsem si koupil dvě kazety, tak na jednu jsem si nahrál metal a na druhou jsem si nahrál nějaké disco. Tak to mám do dneška, že já mám prostě pod televizí dva sektory LPček, vpravo mám metal a vlevo mám pop.
Jo, a mám rád třeba i český pop osmdesátkový, jo, prostě mám vytipované desky třeba Gota, Vondráčkové, jasně, Špinarové, Zelenkové, které fakt jsou z mého pohledu kvalitní a dobré a prostě je v tom trošku i retro nálada, samozřejmě každý si rád připomíná dětství a mládí, takže je to částečně z toho důvodu, ale fakt je strašná spousta kvalitní hudby a pro mě osobně by byla škoda, kdybych se omezoval jenom na jeden žánr. Jasně. Ty jsi jak Skrabátor, tak z Hypnos vlastně dostal tu svoji muziku na poměrně vysokou, řekl bych, evropskou úroveň. O to se pokouší spousta českých kapel a my tady v Reckách máme spoustu kapel, který vlastně tím směrem by moc rádi šli, ale vlastně to nějak nefunguje. Ty české kapely pořád není úplně venku zájem. V čem si myslíš, že to je? Z části nevím. Z části nevím, protože například Poláci, kteří jsou nám jakoby blízký mentalitou a já nevím, v uvozovkách slovanstvím nebo jak, tam se jim povedlo prosadit v takovém počtu kapel, které dosáhly světové úrovně, ať už jsou to, já nevím, Riverside, Behemoth, Vader, Decapitate. Je to tak. A my kapelu této úrovně tady v Čechách bohužel nemáme. Zatím. Jo, kapely větší úrovně jsou třeba fakt i na Ukrajině, nebo já nevím... Maďarsko, jo. Nevím, proč ty Čechy jsou v tomto tak opomíjené. A fakt je ten, že ty kapely, které se dostaly na tu vyšší úroveň, jsou extrémní dříči. To jakoby, když už jsem vzpomněl to Polsko, tak tam kterákoliv z těch kapel, o které jsem mluvil, Hate, třeba na Hate jsem zapomněl, to jsou extrémně pracovití lidi, kteří vlastně podřídí veškerý život, včetně osobního, tomu, aby té kapele pomohly nahoru. Prostě valí do toho peníze, obětují prostě finance, obětují svůj čas, obětují práci, že třeba nejsou zaměstnaní a prostě fakt se věnují jenom té kapele. A ono to potom třeba přinese to ovoce, ale musí v tom být něco více. Samozřejmě prvotní předpoklad je hrát výjimečnou hudbu. A jo, zní to jako klišé, jo, že někdo třeba řekne, hele, když máš známost, ten ti vydá desku, udělá tě populárním. Může to tak z části fungovat, ale prvotní předpoklad je, že ta kapela, která to štěstí má a stane se známou, musí nabízet vysoce nadstandardní produkci. Jo, což asi u nás zatím prostě žádná taková kapela není. Já třeba vím o některých kapelách, teď jsme se bavili před chvilkou o Stroj, kteří mě prostě semleli a jejíž desky si myslím, že mají světovou úroveň. Ty bohužel nevydrželi. První je v angličtině, jo, což si myslím, že je absolutně jakoby vhodné pro tu mezinárodní konkurenci. Přijde mně, že třeba Pražský výběr svého času byla kapela absolutně světové úrovně, kteří by si to zasloužili, ale Dying Passion třeba mě přijdou světový, jako v tom žánru, co dělají. Jo, a takových kapel bych určitě vyjmenoval víc tady, které se samozřejmě líbí mně, jo, jiným se můžou líbit jiné kapely. Ale přestože jsou tady i kapely s tím potenciálem, tak bohužel v té větší evropské nebo světové známosti se nedočkali. No. Tam je to hodně zajímavý, protože vlastně kromě vás, jako Krabatoru, dejme tomu Hypnos a Master's Hammer, tak vlastně mnoho kapel se na tuhle tu úroveň jako nedostalo. Root, ještě, ano. Jo, ti jezdili svět, byli v zámoří, byli v Americe, byli v Kanadě, ale žádná z těchto kapel, ani Master Zemr, ani Root, ani Krabator, ani Hypnos se nedostali na takovou úroveň, na jaké jsou třeba ti Hate, Decapitated, Vader nebo Behemoth, jo, kteří jezdí světové šňury s velkýma kapelami, nebo už jsou sami velkou kapelou, že už jako headliner. Jo, můžu zmínit třeba Caldofire nebo Inferno, ano, kteří jsou teď hodně úspěšní, jo, jezdí v Asii nebo Skandinávii a takové jakoby destinace jsou žádaní, ale stejně si pořád myslím, že to není ta úroveň, nebo třeba není vzpomenu, to ten jakoby mainstream, jako když nebo, bych to nebo, úplně... Nebo když vzpomenu třeba Mglu teďka polskou, jo, která se stala v krátké době obrovským fenoménem, jo, a zase polská kapela. A když třeba jedeme Německo nebo tak a víme, že tam krátce před náma byla někde Mgla, tak prostě to měli vyprodané. No, to je, ti můžou udělat koncert ze dne na den a prostě mají ho vyprodané.
Co bys doporučil těm mladým kapelám? Nevím, kdybych to věděl, tak to dělám sám. Jo. Takže ano, samozřejmě pracovat a věřit tomu, co děláš, nepochybovat o tom. A doufat, že prostě ta práce a to úsilí tě jednou posune na vyšší metu. Jo. Já si trošku osobně i myslím, že je to vlastně i v takový té elementární kvalitě, protože když si proberu třeba to, co mi chodí do recek a vyskakuje na mě spoustu reklam na Facebooku, kapela vydá něco, má tam reklamu, tak vlastně to má skoro z 80% jako prachbídnou hudební i zvukovou kvalitu. A to je, myslím si, taky zásadní věc. Mně to třeba asi až tak úplně nepřipadne. Je fakt, že třeba až tolik z té tuzemské produkce ke mně se nedostane jako k tobě. Ale já bych jakoby obecně řekl, že třeba za posledních 10 let se prudce zvedla zvuková kvalita nahrávek. Jo, protože souvisí to s novýma technologiema, lidi si můžou nahrávat desky doma v obýváku klidně a jsou schopni tomu fakt vtisknout vysokou zvukovou kvalitu, ale ten samotný kvalitní zvuk ještě samozřejmě nezapříčiní to, že se z té kapely stane úspěšná kapela. A co třeba z mého pohledu je takový trošku nešvar té současné doby, nebo co já vnímám jinak, samozřejmě jiným to může vyhovovat, asi vyhovuje. Pro mě ta současná hudební metalová produkce, když se bavím o metalu, působí dost unifikovaně. Všichni používají podobné pluginy, podobné zvuky a potom já už nejsem schopný rozeznat jednu kapelu u druhé, protože všechno zní hrozně podobně. Všechno je naklikané a všechno je natlačené a je to taková prostě ta prefabrikovaná perfektní produkce, ale je to taková ta pásová výroba. A my třeba z Hypnos razíme trošku jinou cestu, možná i díky tomu, že vlastně už je mě tolik a tolik pamatuju, takže zažil jsem ten old school, takže já jsem z velké části zakonzervovaný v těch starých zvucích, takže my pořád používáme lampové zesilovače, nepoužíváme simulace, pořád prostě chci tam mít brutálně zkreslenou basu, aby to stvrdilo tu muziku. Jo, že jsme takový naturalnější i v tom zvuku těch bicích. My ty bici jakoby málo samplujeme, spíš dáváme i naživo, i na těch deskách významné části toho naturálního zvuku, tam necháváme prostor, o to nám jde a chceme být takový rock'n'roll, sice já to slovo nemám rád, my jsme se nikdy nehráli rock'n'roll a nechci hrát rock'n'roll, já to prostě říkám, nemám to slovo rád, ale když třeba hrajeme ten koncert, tak chci, aby jsme byli přirození a aby to mělo energii, aby to mělo koule, ta hudba, a aby to bylo civilní, aby to bylo blízké těm lidem. Samozřejmě je super používat kostýmy, masky, tady tyto věci, což dneska taky je důležitá součást toho vystoupení, tady ty vizuály jsou důležité, ale my jdeme jinou cestou a rádi bychom spíš byli těm lidem blíž, aby si mohli říct, hele, to jsou stejní chlapi, jako jsme my. Jo, tohle, o čem teď mluví nebo zpívají, nebo to, jak jsou oblečení, když to zažíváme i my a dát jim pocit, že vlastně oni jsou, nebo my jsme jedni z nich. Jo, že vlastně my jsme ze stejné komunity, my jsme součást tady té scény. V té ohledně té unifikovanosti, takový té stejnosti těch kapel, kdyby si sledoval Recky, kdyby si dělal tu rešerži hrubší, tak to já tady řeším skoro v každém díle. Je to strašně sterilní pro mě. Mě to taky vadí. Studené, respektive neosobní. Oni, některý ty metalcoreový kapely jsou vlastně jako super. Oni umí složit dobrou věc, je tam dobrý zpěvák, všechno, ale je to zvukově jak přes kopírák. A i ty schémata, samozřejmě i death metal má svoje klišé. Každý žánr má svoje klišé. A vždycky ten žánr, který je v dané chvíli jakoby na výsluní, tak tím, že generuje velkou spoustu kapel, tak vlastně to klišé ještě znásobuje. Ano, přesně. Mně ta situace teďka trošku připomíná vlastně přechod mezi 80-kama a 90-kama, kde vlastně takhle vlastně grunge úplně sežral takový ty melodicko-rockový věci z 80. let. Mně přijde ten grunge, že byl tak strašně úžasný styl. Ti muzikanti z velké části uměli tak skvěle hrát, tak skvěle zpívat. A přijde mě hrozná škoda, že ten styl jako takový poměrně rychle zhasnul. Přežil asi 5 let, no. Jo, že dneska zůstávají, já nevím, Alice in Chains, možná takový lehce grunge. Pearl Jam už moc grunge-ový nejsou. Ty už jsou taky do bluesu, bych řekl hodně, no. A Soundgarden už vlastně nejsou. Nejsou, no, takže... Jo, a ty malé kapely, tak zůstaly samozřejmě ty klasici, že Mudvayne a Stone Temple Pilots už taky vlastně. Nejsou, no.
No. Je to hrozná škoda, protože fakt na to, že vydávali debutové desky, jo, Alice in Chains, Pearl Jam, prostě to byly debuty vyzrálé, strašný, dospělé kapely a staly se kultovníma deskama. Stone Temple Pilots, první deska Kordy, to je tak strašně vysoká úroveň. Je to tak, no. No. A mě právě připomíná ta dnešní situace, tohleto období, kdy vlastně dneska už ten metalcore generuje vlastně ty epigonů, už to vlastně jako přes kopírák a musí se něco podle mě stát, aby se zase objevilo něco. Ale víš co, ono, to je jak s modou. Já jsem nosil takovéto rifle, roztrhané na kolenou, úzké, jsem nosil v 15 letech. Sešíval jsem si je na šicím stroji mojí babičky, jsem si je zužoval, abych to měl přesně na nohu. Jo? Pak přišla éra znovu zvonů, které se nosily v 60. a 70. letech, protože vím, že Kristof jednu dobu pořád chtěl zvony, protože to viděl u Incubus. Jasně. A jo, teď nedávno se nosily široké kapsáče, jo, teď se nosí prostě takové polopadle, já nevím co, ale stejně si myslím, že zase tady tyto úzké roškubané to přijde zase třeba za 10 let do mody. A stejně tak si to myslím, že i s tou hudbou to může být podobné. Podle mě důležité nepřeskakovat, nebýt trendový a nehonit zrovna ten daný styl, který momentálně na výsluní. A já si myslím, že se klidně může stát, že my prostě, ať jsme z části jakoby old school, i když nechceme působit archaicky, my chceme být jakoby moderní metalová kapela, v jistém slova smyslu, ale je možné, že se třeba svět už trošičku unaví tady těma metalcorama, tady tou syntetikou, které se teďka bavíme, byť mezi nima jsou velké a kvalitní jména, to zase to nechci zlehčovat kvalitu toho žánru jako takového, ale je možné tak, jak prostě proběhla vlna heavy metalu a dead metalu a black metalu, tak prostě proběhne vlna metalcoru a je možné, že třeba ten dead metal zase přijde víc do módy, už jakoby retro, ale bude o něj větší zájem než je. Jo. Teď je hodně velký zájem třeba o takové ty neoblackové kapely, neoblack metal. Ano. Takový, že to není sice úplně ten střih těch 90. let, ale odvíjí se to od toho a je to na tom postavené. Jak jsem třeba mluvil o tom Gle nebo Creaks Machine, nebo tady tyto kapely do Dodecahedron a spol tady tyto až techno black metalové nebo neoblack metalové kapely. Takže tam myslím, že ty styly se točí v nějakých vlnách, že tam moc toho vymyslet nejde, tam už všechno asi vymyšlené bylo, ale teď jde o to jenom prostě, co je v daný moment módní a jestli hraješ hard rock v 60. s riflema do zvonu modrýma, tak je v roce 2038, budeš hrát ten hard rock s riflema do zvonu růžovýma. Já mám pocit, že ve zvonech hráli přece i Carcass, že jo? Vlastně, jednu dobu ano. Jednu dobu, vlastně death metal. Já si pamatuju, oni když vydali Heartwork, my jsme byli ve Vídni na koncertě, tam byli Cannibal Corpse, Carcass, Dead, Tiamat, Gorefest, tak zase velká sestava. A prostě Carcass to byla pro nás modla tehdy a oni vyběhli na pódium s Les Paulama. A já jsem byl jak opařený a říkám, co to je? To je nejškarečí kytara na světě. Proč ten styl tak degradovali? Proč jsou takový? Jako dneska na tu kytaru nedám dopustit. Sám mám doma kytaru, která vychází z Les Paula, jo, a už se mě ten tvar strašně líbí, i ta kytara jako taková. Ale oni byli napřed tady v tomto. Oni byli víc prostě hlavně Bill Steer byl víc do těch hippies a do těch bluesáků. A ono to potom bylo vidět vlastně na Swan Song a hlavně potom, když vydali tu desku z Black Star. Tak, no. Tak ta je úplně, bych řekla, ovlivněna těma 60. a 70. Je to tak. Tak od muziky teďka půjdeme, možná vlastně si škrtneme taky trošku o muziku, ale vlastně k současnému dění, který není až tak úplně veselý, aspoň z mýho pohledu. A to je vlastně Ukrajina. A ty jsi byl teďka vlastně na cestě po Ukrajině, plus měl si tam koncert. Já jsem se před 3 dny vrátil do koncertu. Tak povídej, protože to mě hodně zajímá. Já jsem sledoval vlastně takový ty tvý posty na Facebooku, ale jak k tomu došlo, co jsi tam zažil? Já to vemu trošku ze široka, teda, jestli máme čas. No samozřejmě. Jestli máte datový prostor. Máme datovýho prostoru dost. My v době, kdy s náma jezdil Satarot jako záskok za Pegase, tak mě říkal, že je v kontaktu s kytaristou kapely Flashgore ukrajinské, který se mu nabízel, jestli by bylo možné udělat nějaké společné koncerty.
Já jsem tomu byl docela nakloněný, protože Flash Gore jsem znal jakoby název, viděl jsem, že jakoby kapela mají jméno, jsou docela úspěšní, jezdili Evropu, jezdili šňůry, byli dokonce v Austrálii. A tak mě to přišlo jakoby zajímavé spojení, které může mít přínos jak pro nás, tak pro ně, takže jsme se domluvili, že uděláme na půl evropské turné. Takže já jsem domluvil asi 6 nebo 8 koncertů v Evropě, včetně České republiky a Polska a Německa. A Flash Gore, kteří měli domluvit druhou půlku, tak domluvili asi jenom jeden nebo dva koncerty. Tak jsem říkal, OK, nemám s tím problém, ale když už teda je to takový nepoměr, tak co kdybychom přijeli na podzim třeba na Ukrajinu zahrát. S čímž oni souhlasili a udělali tam týdenní turné. Takže vlastně my jsme jeli na jaře Evropu a na podzim jsme sjeli tu Ukrajinu. A musím říct, že já jsem před tou cestou na tu Ukrajinu měl trošičku obavy, protože samozřejmě nikdy jsem tam nebyl. Když jsme někam jezdili třeba dřív do Ruska nebo Běloruska, tak v podstatě to bylo na zodpovědnost našeho manažera, který veškeré rizika bral na sebe a my jsme se jenom vezli. Ale teď už to bylo na mě ta zodpovědnost. Jedeš tam s dodávkou plnou věcí, dodávka není tvoje, máš ji půjčenou. A teď samozřejmě slyšel jsem spoustu zkazek o prostě hranicích, úplatky, kriminalita, přepady, bezpečnostní situace a tak dále. Takže nebyl jsem úplně jakoby v klidu, ale říkal jsem si, já to risknu, já prostě do toho půjdu. A musím říct, že v podstatě jediné negativum na tom týdnu na té Ukrajině bylo to, že ty města byly strašně daleko od sebe, že tam byly hrozně dlouhé přejezdy, čímž ti jakoby rapidně zase narůstaly náklady a těch lidí nechodilo tolik, aby se všecko poplatilo. Ale jinak to bylo super. Kluby byly fajn, lidi byli fajn, spokojení, kapely byly super, bezvadná atmosféra, všechno zařízené, jídlo, spaní, promo, lidi si pamatovali, jak starý Hypnos, pamatovali si Takrabator, chodili s deskama, takže bylo vidět, že ty fanoušky tam máme a že to bylo hrozně dobře, že jsme tam měli. A já jsem samozřejmě měl v plánu se tam vrátit, jenomže přišla plnohodnotná invaze v roce 22, která navázala vlastně na tu válku, která začala v roce 2014 a tím pádem se tam nedalo jet. A já, když jsem si na tu Ukrajinu vzpomněl, tak jsem vždycky si říkal, okamžitě, jak to tam skončí, tak okamžitě si tam domluvím nějaké turné a jedeme tam hrát. Jenomže válka trvá už druhým rokem a ta šance vlastně nebyla. Načiž se mě ten Igor z Flash Gore ozval loni na podzim s tím, jestli by náhodou Hypnos nechtěl přijet zahrát na tu Ukrajinu. A mně to v první moment přišlo jako by šílený nápad, říkám, co blbne lidi tam válka, když jsme tam mohli přijet, ale pak jsem si říkal, tak jako zas na druhou stranu lidi tam žijou, jezdí tam politici, ale uvědomil jsem si, že díky tomu, že Satarod je Bělorus a vlastně Rusové a Bělorusové mají jsou nepřípustní jako prostě na Ukrajinu, takže bychom se tam jako kapela nedostali a řešit nějaké alternativního bubeníka jako záskok, byla by to křeč. Takže jsem se té myšlenky jako v ten moment vzdal, ale nerad. A Igor Listopad mě napsal teda, že jo, že to respektuje a já jsem mu navrhl, říkám, hele, já jsem tady v Čechách udělal párkrát takovou besedu, co kdybych přijel sám s fleškou, mám nějaké dokumenty, a můžeme si je promítnout, můžu udělat podpisovku, můžu debatovat s lidma, na co se budou ptát, uděláme takový happening. A on říkal, jo, není to špatný nápad, ale chtělo by to něco k tomu. A on říkal, hele, tak když dojedeš sám, co kdybychom se to my naučili, ten materiál, a odehráli koncert. Tak mě to zarazilo v první moment, pak si říkám, tak dobře, nikdy jsem to takhle neudělal, nikdy jsem to nezažil, nikdy jsem nehrál jinak než s vlastní kapelou. Ale říkám, tak proč ne, když je ta situace taková, tak můžeme to zkusit. Takže jsme udělali playlist, kluci se to asi 3 měsíce učili. No a já jsem minulý týden sednul na vlak a jel jsem do Kyjeva. A pochodili jsme vlastně místa, o které jsem stál, takže jsme byli v Buče, v Hostomelu, v Irpini, v Borodiance. Pochodili jsme i Kyjev trošku a měli jsme mezi tím 2 zkoušky a v sobotu večer jsme odehráli koncert, který z mého pohledu nebyl 100%, byl možná 80%, ale lidi byli maximálně spokojení, moji kolegové v kapele byli spokojení,
a vybrali se nějaké peníze, které se pošlou zase jejím kamarádům na frontu, aby si mohli dokoupit nějaké vybavení, dron nebo já nevím co. A v podstatě ta akce asi předčila moje očekávání jakoby nejenom v tom hudebním slova smyslu, ale i v tom lidském rozměru. Hmm. Jak vlastně lidi, návštěvníci, umějí se ještě bavit, nebo je to asi poznamenaný samozřejmě? Invazí, samozřejmě ale... o tom mluví, řeší to, ale v Kyjevě žije několik milionů lidí a vůbec i v ostatních městech na Ukrajině a ti lidi samozřejmě nemůžou být celou dobu zalezli jenom někde v krytu a koupit si rohlík a zase jít do krytu. Hmm. Oni potřebují i žít normálně a potřebují občas na to zapomenout a prostě se i bavit. Takže já jsem to psal v jednom tom postu na Facebooku, když přijdeš do Kyjeva, tak opravdu na první pohled se může zdát, že to město žije normálním životem. Jezdí tam taxíky, jezdí tam autobusy, lidi chodí do práce, chodí nakupovat, večer jdou do kina a tak dále. Ale, jsou tam ale. Sem tam letí šahídy, letí tam raketa. Já jsem se třeba dozvěděl ve chvíli, kdy jsem dorazil do Kyjeva, ten první den večer, tak když jsem šel spát, tak jsem si četl zprávy na internetu a dočetl jsem se, že ve Lvově spadla raketa zrovna ve chvíli, kdy já jsem ten Lvov projížděl a stál jsem tam na nádraží. Zabila tam 3 lidi. Jo, ale říkám, neslyšel jsem sirény, raketu jsem neviděl, výbuch jsem neviděl, ale stalo se to. Jo, to riziko tam existuje. Pak vlastně byl alarm i v pátek, i v sobotu, ale nebyly sirény, bylo to jenom vyhlášené, oni to sledují asi v nějaké aplikaci. A když jsem se jich ptal, teda, jestli půjdeme do krytu nebo nepůjdeme, oni říkali, hele, my to tady nějak porovnáváme, my najdeme na Telegram, my si to vyhodnotíme, kolik toho letí, odkud to letí a my si to nějak vyhodnotíme, tu míru toho rizika a na základě toho se rozhodujeme. Mm-hmm. A právě říkali, že těch poplachů je tam tolik, že kdyby oni měli pokaždé utíkat do krytu, takže oni by se tam uběhali. Jo? Mm. Takže říkali, že ta šance, že to trefí zrovna je v ten daný moment, je natolik minimální, že prostě to částečně ignorují. Ale je fakt, že jsem třeba v neděli odjel z Kyjeva a v pondělí ráno, když jsem přijížděl do Olomouce, tak mě došel vzkaz od toho kluka, co jsem u něho bydlel, od toho samého okna, kde jsem vlastně snídal a večeřel vždycky, tak už houkaly sirény. Hmm. Už tam byl jakoby vyšší stupeň poplachu. No. Hmm. Vlastně ta druhá fáze války, která začala vlastně na podzim před 2 lety, nebo ne, v únoru, no. V únoru, ano. Před 2 lety, tak možná, že vlastně, jak tě tak poslouchám, jak se říká, lidi si zvyknou úplně na všechno. Ano. Bylo to i za druhé světové války, jo. Prostě lidi chodí tancovat, jak říkám, musí se bavit, aby se z toho všeho nezbláznili. A jak říkám, to jsou masy lidí, to jsou miliony lidí, které fakt nemůžeš celou dobu držet jenom někde v krytu. Jo. To, jak říkám, musí se něčím živit, musí třeba chodit do práce, jo. A i kvůli psychice potřebují se odreagovat a já jsem prostě rád, že na tom koncertu fakt na pár hodin ti lidi měli možnost na tu válku nemyslet. To je skvělý. A ty jsi měl koncert v Kyjevě, ale říkal jsi mi, že jsi navštívil několik jako míst, které tou válkou jsou zasažený opravdu hodně, byl jsi v Buče. Hmm. A jak to na tebe působilo vlastně? Já si to úplně nedokážu představit. Víš co, ono, když už jsi tam ex post, když už je po všem, tak jakoby emočně mě to třeba úplně nedostalo, i když je zatím enormní hru, za kterou si nikdo z nás nemůžeme představit, protože jsme tím neprošli. Ale když víš a uvědomuješ si vlastně, co se tam stalo, když stojíš prostě na místě masového hrobu a na místě, které znáš z televize, z těch záběrů, kde vytahovali prostě ty lidi do těch černých pytlů s těma svazenýma rukama za zádama a teď si uvědomíš, že není to tak daleko od tebe z domu, je to 1200 kilometrů. Není to tak dávno, je to 2 roky zpátky a děje se to do dneška, tak opravdu je to takové šokové zjištění, že prostě i dneska můžou být lidi takoví idioti, že prostě dělají věci, kterýma z mého pohledu nic nezískají. Jo? Všichni ti diktátoři, kteří tu kdy byli, ať už třeba ti novodobější, já nevím, to Mao, Pol Pot, Stalin, Hitler, kdokoliv, k čemu byly ty miliony zmařených životů, které oni obětovali během svého života v těch bojích a válkách a popravách a nevím všem, protože stejně jednoho dne zemřou
a ani ten Putin si tu Ukrajinu do hrobu nevezme. Jo, tak v tom případě mi přijde extra nesmyslné dělat akce, při kterých zahyne, prostě hynou statisíce lidí na obou stranách, což je enormní tragédie. My tady mluvíme jakoby v číslech, ale to je opravdu tragédie jednotlivců. Jasně. Jo, a stejně ten finální výsledek, boj o nějaké sporné území, prostě není absolutně adekvátní tomu, jako, jaká cena je za to zaplacena. Jo, já jsem byl třeba v Kyjevě na hřbitově u hrobu kluka, který s náma minule v Kyjevě hrál v kapele, co nám předskakovala, který loni padl na frontě. A když jsme přijížděli na ten hřbitov a museli jsme ho projet autem, protože ten hřbitov je obrovský sám o sobě, ale tam jedna sekce je vyhrazená jakoby vojenským hrobům. A když jsme se blížili autem k té sekci a já jsem viděl teďka ten les těch ukrajinských vlajek a vlastně si uvědomíš, že u každé té vlajky je jeden mrtvý člověk, který je zbytečně mrtvý. Ten tady mohl být, ten mohl být prostě na našem koncertě. Jasně. A není tu jenom kvůli tomu, že se někdo rozhodne si ukousnout kusy z jeho území. Jo. A je to prostě táta, je to brácha, je to sourozenec, jo. Je to manžel. A to jsou nevratné věci. Ten člověk, pokud je jednou mrtvý, tak už ho do té rodiny nikdo nikdy nevrátí a té rodině už bude navždy chybět. Jo, a budou si to pamatovat děti těch lidí. Můj táta padl ve válce a není tady, neměla se možnost si ho užít. Manželka řekne, vzala jsem si manžela a prostě už není. Jo. A já jsem prošel jenom část těch hrobů, potom ještě se podívat. A já jsem třeba 70. ročník, ale tam byl málo kdo starší než já. Tam byli prostě z 98% tam byli lidi mladší než já. Dokonce i holky, jo. Je to strašný zmár, bezmoc a zbytečnost. To věřím. Ty jsi tam byl osobně a ve světle toho, jak jsme tady masírovaný tou ruskou hybridní válkou, vlastně propagandou, dezinformacema a podobně, co by si vzkázal lidem, kteří třeba i tobě pod ty posty na Facebooku psali nějaký hejty nebo tvrdí, že třeba vlastně na Ukrajině se vlastně nic neděje, co by s těm lidem vlastně... Aby zkusili být víc empatičtí, aby třeba si to zkusili převést na sebe, aby se zkusili vžít do role člověka, který přijde od toho bráchu, od toho tátu, jo, ať si zkusí představit tu situaci, že se dotkne jich osobně. A v ten moment si myslím, že by změnili názor, jo? Protože tady ty hejty, myslím si, že z velké části pramení z neinformovanosti nebo z dezinformovanosti a z části z toho, že ti lidi jsou prostě hloupí. Oni zaujmou nějaké stanovisko a prostě si to stanovisko drží, ani kolikrát neví sami dost dobře proč. Prostě je jim blbé s něho nějakým způsobem cuknout. Ale když si přečteš ty komentáře těch lidí a ty jejich názory, tak jsou fakt hloupé, nesmyslné a zbytečně negativistické, protože já samozřejmě považuji za absolutně normální a lidské pomoct někomu, kdo je v nouzi. Už jenom prostě z nějakého humánního principu. Tady nejde vůbec o to, že Ukrajina má nerostné zdroje, které nám můžou pomoct. Jde samozřejmě i o to, že oni tu ruskou sílu drží na svých hranicích, aby se nepřilela dál do Evropy. Ano. Ale i kdyby o to nešlo, tak z principu jde o to, že není normální a není humánní, aby jeden stát bezprecedentně napadl jiný stát, byť by si o něm mohl myslet cokoliv, byť by jsme si my o tom státu mohli myslet cokoliv. Ale není to důvod k tomu, aby prostě tam srovnávali města ze zemí a zabíjeli tam prostě statisíce lidí, včetně dětí. Jo, to je prostě takové zlo a taková špatnost, kterému by se měl každý rozumný člověk postavit z principu. Souhlasím. Vrátil jsi se zpátky. Dneska si tady domlouval nějaký televizní... Jakou to vlastně bude mít dohru? Já ještě nevím. Je to ještě moc čerstvé, protože já jsem byl teprve 2 dny doma a vyrazil jsem na další cestu. Ale je fakt, že už to začíná získávat i nějakou odezvu v tuzemsku, že už jsem měl nějaké telefonáty ohledně dalších rozhovorů. Nevím přesně, jak to dopadne, co to bude, ale nějaký zájem o to je. Já samozřejmě jsem otevřený tomu mluvit, protože viděl jsem to na vlastní oči, přivezl jsem si spoustu fotek a rozhodně se na tu Ukrajinu chci jednou vrátit
a je pravděpodobné, že se tam vrátím třeba ještě v době, kdy ta válka bude trvat, ale od první chvíle jsem jakoby hluboce přesvědčený, že ta ukrajinská strana prostě zvítězí. O tom fakt osobně nepochybuji, ať si myslí kdokoliv, co chce, ale bude to ještě bolet, bude to ještě trvat. Bohužel zahyne spousta lidí, třeba na tom Žitově, v tom Kyjevě, tam byla taková situace, že prostě jsem se vracel z té řady těch hrobů a tam v jedné části pracovali dělníci, měli tam prostě míchačku a stroje a teď jsem se byl podívat, co dělají a oni betonovali 4 řady nových hrobů. Jo, takže oni jsou v práci, oni tam betonují hroby pro lidi, kteří jsou teďka ještě naživu, ale třeba za týden, za 14 dní, za měsíc už tam budou ležet. Šílený. A je to taková, je to strašná představa. No. Je to strašná představa o to víc, když si to fakt člověk stáhne na sebe a když si fakt jenom představí, že jestli máš bráchu nebo někoho kamaráda blízkého, že si představí, že prostě je ve válce a padne a už se nevrátí. Je to děsno. Tak je každá válka. No. To je pravda. Já jsem si myslel, že po Jugoslávii, že prostě v Evropě už něco takového není možné a prostě byl jsem v šoku, když se tady tohle událo. To jsme byli asi všichni. No. Nikdo nečekal. No nic, tak já bych tohle téma asi uzavřel a půjdeme asi zase k něčemu trošku pozitivnějšímu. Půjdeme na ty naše recky. Tak jdeme na recky. První pecku nám poslali Crippled Fingers. Mají venku poslední single, který se jmenuje Out of Time. Ten vyšel asi tak zhruba před měsícem, pokud si dobře pamatuju. Já už jsem ho teda slyšel, tady tu věc. Jak jsem ti říkal, že ty věci tady neslyším, neznám, neposlouchám dopředu, tak tuhle tu znám samozřejmě, protože Crippled Fingers nějakým způsobem sleduju. Ale ty je asi neznáš, viď? Ne. Tak si je poslechnem. Je to vlastně jejich, jak jsem říkal, poslední single z připravované desky. Tak jo, jdem na to. Pro ně takový dost netypický intro. Tohle to je, myslím, první klip Crippled Fingers, v kterým neteče krev, aspoň zatím. Oni si v tom trošku libujou, rvačky a tak. No, přiznám se, že já mám trošku handicap vůči této kapele, protože hrají styl, který já osobně moc neposlouchám. Takže nevím, nakolik dokážu správně zhodnotit a posoudit. Je to hotová kapela, každopádně. Má to perfektní produkci, výborný zvuk, je to perfektně zahrané. Otázka je samozřejmě, jaké mají publikum a jaký mají tak na bránu a jak prostě dlouho jsou ochotní v té nastoupené cestě pokračovat, aby přesvědčili čím dál větší část toho svého publika, aby se jim ta sněhová koule nabalovala. No. Jo, ale bohužel, jak říkám, stylově to jde tedy mimo mě, takže jasně, nemám asi k tomu víc co říct. No. Crippled Fingers jsou kapela, která opravdu jako neskutečně dře a tlačí to jako dopředu. Už mají nějaký první úspěchy, nedávno třeba byli na oficiálním playlistu Spotify a tak, takže samozřejmě nese to nějaký ovoce. Jako kdybys mě neukázal název a řekl, hele, tohle je kapela americká u Nuclear Blast, tak ti budu věřit. Je to takový ten metalcore trošku jako s thrashcorem. Nemá to úplně tu unifikovanou produkci, což kvituju a pro mě je to trošku plus. Ale je to vlastně, a to jsem říkal i minule, není to vlastně něco, co bych poslouchal nějak na denní bázi. Ale je to šlapeto, je to hezky smíchaný, má to pěkný moderní sound. Jo, a je to zahrané, složené, jakoby je to hotová kapela.
tady trošku se zpěvá chvilkama připomíná Toma Araju v těch vypjatějších, vypjatějších polohách. Video z Brutalu, že? Ano, z Brutalu. A z Fight Festu. Mají to nějak zkombinovaný, jak jsem četl v tom e-mailu. Není to asi úplně pro mě takový ten typický metalcore pro ty mladé, který dneska frčí a kterým třeba mladí dneska říkají metal, když třeba já už to za metal moc nepovažuji. Spíš co mě napadá slovo, když se na to dívám, je to takový brooklynský styl, to, jakoby pokračování toho starého hardcoreu, nebo jak bych to řekl, takový brutálnější. Oni mají právě za svý vzory, myslím, že Municipal Waste a tyhle ty kapely, pokud si dobře pamatuju z toho předchozího e-mailu. Ale ten Araj je tam slyšet. Že jo, no. Ten zpěvák má poměrně dost takových jako výrazových prostředků, že to není jenom tenhle ten takový ten scream, ten tam je skoro vždycky. Tady moc ten výraz neměnil, ale třeba v té minulé skladbě měl i dokonce nějaký jako growly a takový ty jako spotky. To je kapela, která si myslím docela roste a má před sebou podle mě, pokud to kluci nějak neposerou, tak docela jako dobrou budoucnost si myslím. A mohli by být třeba jedni z těch, kteří třeba tu Evropu jako třeba časem dobijou. No. Říkám, pro mě to jako taky už moc není, jo, tohleto. Mě tam, možná mě tam chybí trošičku větší taková jako barevnost. Mě tam třeba, když jsem to slyšel poprvé, tak mě překvapilo to intro. Jo? Ale jsem na říkal, mě to je vlastně super. Na mě to působilo netradičně jo. Zase. Já bych možná, to myslím v dobrým. Já bych možná preferoval, kdyby ještě trošičku jako uhnuli třeba v té skladbě trošičku do něčeho. Ale jinak my tady palcujeme, já si myslím, že můžeme dát sklidný svědomým palec nahoru. Ať se jim daří a ať vydrží hlavně. No. Myslím si, že to je zatím váš nejlepší single. Mám takový pocit z toho, co jsem slyšel. Jdeme na druhou pecku a ta bude žánrově trošku jinde. Jde o kapelu The Complication, která je z Jablonýho nad Orlicí. A zajímavostí je, že dva členové té kapely, myslím, že bubeník a kytarista, jsou synové Miloše Jeníčka, který se mnou hrál v Sebastian. Takže generační střet. Generační střet. Ale napadlo mě, že řekneš něco podobného, protože to je vlastně regionálně blízko Letohradu. Letohrad, to je asi 10 km od Letohradu. A jejich táta, jsme spolu prožili to nejslavnější období Sebastian. Tak jo, já vím, tuším, co Complication hrajou. Oni nehrajou jako metal, to je taková spíš jako kytarovka, úplně nevím, kam to přesně zařadit, možná grunge bych tomu říkal. Jo. Takže si to poslechneme. Tady ten single jsem ještě neslyšel, takže uvidíme, o co jde a prostě uvidíme. Uvidíme, kam se to vyvine. Zatím to má takový hodně neurčitý sound. Basa zní trochu jak synťák, ale těžko říct. Teď už je živá určitě. Tohle mě baví. Zatím mi to přijde docela jiný, než to, jak si kluky pamatuju třeba před 5 lety. Je to hodně experimentální, to mě baví. Zatím ta celá produkce je hodně neortodoxní. Krásný klip. Radim Věžník, ten je jeden top prostě režisérů. Teď se otevřel refrén nebo něco. Hmm.
Tohle mě baví, tohle je jakoby super a myslím si, že ten zpěvák v tom refrénu, když měl možnost se jakoby do toho víc opřít, tak je přesvědčivější než v té úvodní části. Ale stylově mě tohle baví moc teda, to je příjemná muzika a zase vyzrálá, hotová kapela, zahrané, i ten zvuk k ním pasuje, jo? Je úplně jiný než v té předchozí nahrávce, ale vlastně bezva. Jak jsem říkal, mně se líbí, jak je to vlastně neortodoxně pojatý, střídají se tam ty atmosféry. Možná v tom refrénu, já kdybych to míchal, tak bych ty bicí trošku popostrčil dopředu. Už jsou jakoby hodně z místnosti. Možná je to spíš věc koncepce. Je to jiný žánr, není to metal. Já vím. Já třeba ze své pozice těžko dokážu posoudit, co je in nebo co je správně ve zvučení takové správně muziky. Správně může být úplně cokoliv. Jasně, jo. Jaké jsou trendy nebo jaké v úzovkách i kliše tady tohoto žánru. Tohle mě baví moc, to je světová úroveň zase, po všech stránkách, jo. Hudební, vizuální, zvuková, tady není, z mého pohledu tady není co vytýkat. Hurá do světa. Oni kluci do toho světa vyrážejí už poměrně dlouho, já si myslím, že existují minimálně 10 let, možná víc. A přijde mi, že disky se tak jako rozjedou a pak se něco stane a zmizej. Jo, a teďka podle mě je to takový trošku jako comeback, mám pocit. To je hezký. No, je vidět, že se s tím kluci neserou, jako prostě dělají, co chtějí a je to super. A ten Radim Věžník, ten je skvělý, ten má talent na to. No, tak myslím si, že všechno řekli už během té skladby. Tohle mě bavilo hodně, no. Bavilo mě to vlastně i zvukově. I když říkám, já bych tam třeba některé věci udělal mírně jinak, ale je to spíš producentský záměr, to, jak to kdo cítí. Ale jinak to bylo fakt fajn. A bylo to hodně o písničce, což je důležité i v tom metalu. Jo? Třeba spousta kapel se zaměřuje na zvuk a na produkci a na to, aby to bylo, já nevím, třeba brutální nebo nějakým způsobem by to mělo nějaký náboj. Ale občas se zapomíná na to nejpodstatnější, že to má být písnička, že to má být věc, která ti zůstane v hlavě, kterou si můžeš prostě zapískat, zaspívat a tady to bylo. Tady fakt je prostě, ta písnička je pokus o to udělat song, který si zapamatuješ. Jak jsem říkal, no vy vždycky jako než se objevíte a pak zmizíte, chce to zůstat trošičku vidět a pokračovat dál, no ne, že zase přestanete za chvíli. Určitě můžem dát jako palec nahoru, si myslím. Jo, za mě určitě tak. Já třeba ještě na to navážu, že si pamatuju kapelu Apatheia, jestli ti něco řekne. To byla tuším nějaká ostravská kapela asi 10 let zpátky. Byli naprosto úžasní, úžasné klipy, úžasná muzika, ale slehla se po nich zem. Zase potenciál světové kapely, ale ono to tak někdy přijde, to, no. Jako pro, hlavně no. Třeba možná i ty personální problémy, no, jasně, založí se rodina, staví se dům, jo, ono se všechno může jde. No, přesně tak. Dobrý, půjdeme na tu třetí pecku. Než se pustíme do třetí pecky, mám tady takovou tu svoji sociální chvilku výzvu k vaší akci, protože pokud se vám líbí to, co tady dělám, dejte prosím odebírat můj YouTube kanál. Tady dole pode mnou někde je tlačítko subscribe, odebírat. Já slibuju, že už budem trošku pravidelnější s těma našima reckama, bohužel se koncem roku a začátkem toho letošního roku sešlo tolik věcí, že to prostě bylo mimo naši kontrolu a museli jsme trošičku povolit, nicméně jsme zpátky dneska s mým vzácným hostem Brunem z kapely Hypnos. Znáte ho určitě z minulosti i z kapely Krabator, prostě legenda českého metalu. Já to slovo nemám. Já vím, proto ho říkám. Podívejte samozřejmě se i na všechny sociální profily mýho hosta. Hypnos má určitě svůj Facebook, svůj YouTube, máte určitě svůj Instagram. Mrkněte na to, všechno bude tady dole v popisku videa, takže nemusíte nikam chodit, jenom si to tam proklikejte a dejte samozřejmě sledování, ale myslím si, že kdo má rád metal, tak Hypnos asi sleduje, takže je to nošení dříví do lesa, viď? Doufejme, no. Půjdeme na to třetí pecku, ta se jmenuje Varot, nebo respektive kapela se jmenuje Varot,
nevím, co to znamená, je to slovenská kapela, takže třeba to je něco zo slovenčiny. A skladba se jmenuje Straty a nálezy. V životě jsem o kapele neslyšel. Ani já ne. Tak si to poslechneme a uvidíme, co to je. Jsem docela zvědavej. Protože Straty a nálezy znám jenom od Arakainu. Jsem dostal chuť na popcorn. Začátek z Fantoma opery. Galop. Pomalej galop. To je nějaký heavyk. No, zvuk není úplně optimální, takový hodně přetlačený na těch kytarách. Bicí hrajou tak jako z prostředka. Hodně. Jsou slabý oproti kytarám. No, já bych řekl, že to je exponent. No, ty kytary jsou dost nahlas a to všechno ostatní se v nich maličko topí. Falešný solo. Jak to působí na tebe? Mně to solo falešné nepřijde, ale je to zase stylově pro mě mimo mísu. Je to takový ten, možná bych řekl docela takový ten typický slovenský rock, nebo rock metal. A devadesátkového modelu bych řekl. Já bych šel možná hloubš, člověče. No, nebo 80. No, ale tak 80 nebyly s tak dobrým zvukem, no, i když třeba máme vůči tomu výhrady. Nevím, jaké má ambice tato kapela. Myslím si, že to jsou ambice spíš lokálnějšího charakteru. Jo, takže oslovit nějaké regionální publikum, možná třeba v rámci celého Slovenska, ale asi to jsou už starší borci, kteří mají něco odehrané, takže nemyslím si, že by měli ambice prostě z nějaké velké dlouhé šňůry, natož pak třeba se dostávat někam do ciziny. Je to spíš taková muzika pro pobavení, z mého pohledu, taková ne až tolik náročná a která si asi svoje posluchačstvo najde. No. Jsem tady přes Bruna, poslouchám to kytarový solo, to taky není úplně dobře zahraný. Je vidět, že je to spíš asi hobby pro kapelu. Ano. I když ten klip jako je vlastně docela zajímavě udělaný. Jo? Je to vidět, je to nějaký jako green screen takhle, no. Pokud bych to měl vzít úplně do detailu, tak i ta image té kapely je taková hodně zvláštní. Zpěvák v kožichu, ale jinak vlastně nekoresponduje vůbec s tím, co já si představím pod tím, když přijde zpěvák v kožichu. A snaží se odlišit nějak, no. Tak. Snaží se upoutat pozornost. No. To je... děláme to všichni. No. Skladba to nemá vlastně pořádný refrén, je tak jako furt to valí v tom galopu. Moc jako výrazný refrén z toho nevystoupí nic. Což je daný i tím poměrně omezeným rozsahem zpěváka. Není to žádné jakoby extra průser, to rozhodně ale není to vůbec něco, co bych... Jakoby z mého pohledu, jakoby pro mě to nepřekračuje nějak rámec průměrnosti, no. Ale pokud, jak říkám, pokaždé, pokud mají svoje posluchače a mají koho oslovovat a dělají jim to radost a to hraní je baví, tak samozřejmě není důvod v tom nepokračovat 100%. A není důvod jim házet klacky pod nohy a nějakým to jejich úsilí znechucovat. No. To rozhodně ne, ale
Myslím si, že i tak by si to zasloužilo trošičku jako lepší přístup, především po stránce hráčský a zvukový, ale jak říkám, nebyl to žádný jako vyloženě průser, jako jsme tu mývali některé věci, které byly v podstatě neposlouchatelné. Jak říkám, já jsem to říkal už během té skladby, ten mix mi nepřišel jako vůbec optimální a po té skladatelské a instrumentální stránce mě to přišlo tak jako na 50-60%. Já třeba osobně kapely tohoto typu řadím, nechce, aby to vyznělo pejorativně, ale do kategorie těch tancovačkovějších kapel, jakoby, jo, které, opakuju se, mají svoje publikum, mají svůj důvod tady být a hrát a otázka je, nakolik to koresponduje s jejich ambicemi. Jo. Pokud ty ambice mají, fakt jak říkám, toho lokálnějšího charakteru, tak tam si myslím, že to naprosto v pohodě, protože v této fázi to je jakoby na přesah na nějakou vyšší profi úroveň nebo zahraniční úroveň, jakoby ještě v této chvíli není. Souhlasím, to ani náhodou, nicméně myslím si, že s klidným srdcem můžu dát tak jako něco mezi. Na palec dolů to rozhodně není, ale na palec nahoru taky ne. Já vidím ten nabitý sál někde na vesnici a ty chlapi u toho piva, jak prostě si zaskandujou a po koncertě jdu spokojení domů. Je to tak. Půjdeme na čtvrtou pecku. No a jsme u předposlední čtvrtý pecky. Tu mi poslala kapela Nomura z Olomouce. A píšou, Dominik Bubeník mi píše, že hrajou Progressive Gent. Tak, ty v tom asi moc honěnej nejseš tady v tom žánru. No, to je taky mimo můj záběr, to je jiná planeta už pro mě. Tady já jsem Gent jeden čas hodně sledoval, protože samozřejmě Meshuggah jsou pro mě polobozy. Každopádně časem se tenhle ten žánr dostal opravdu do hodně velký slepý uličky a tam víc než kde jinde platí, že je to vlastně, ty kapely se fakt začaly kopírovat úplně včetně těch postupů. A vyžaduje zvuků. To na velkou pozornost, je to náročné na poslech, jo? Že to je fakt možná styl víc pro muzikanty, jak pro posluchače. Ale uvidíme. Jeden často byl poměrně populární žánr, je teda fakt, že ano, možná to preferovali víc jako muzikanti nebo lidi, kteří tu muziku... Mě už se to mísí s tím matt metalem a tady s těma to bude podle mě progresivníma jakoby už v uvozovkách metalovýma stylama pro mě, protože pro mě jakoby pravověrný význam slova metal je někde jinde třeba než matt metalu nebo v gentu. No. To s tím asi souhlasím, když neupírám tomu právu na existenci. Mě to jeden čas taky bavilo, ale jak říkám, tohle je ten žánr, který si časem dostal do velmi jako takový temný slepý uličky. Podíváme se, jak se s tím popasovala Nomura. No asi to bude profi po všech stránkách už. To je vidět. Samplovaný bubny. Ambient. A uvidíme na ty riffy hlavně. Zpěv jim přijde hodně zamíchaný. Zatím. Ono to možná vyleze ještě, no. Hodně do spodku položený. Basa tam duní s kopákem. Pro mě kompozičně super, zahrané super, trošku mě tam přelézají bicí přes zpěv. Zpěv je hodně zamíchaný, mě to teda jako úplně nevadí, ale mohl by být o decibel víc. No. Mě tam spíš jakoby trošičku ničí, jak tam duní ten bottom end. Takhle na těch sluchátkách už maličko to jako zavibrovává tak jako za roh, jo, ale... To mě tak až nevadí, já hraju na basu, já ten spodek mám rád, no. Takže... Já se trošku bojím, že tohleto, kdybych si pustil někde na aparaturu se subbasem, že to vytrhne prostě ten reprák jako z bedny, ale...
Je to takový ten temnogent. Teď už to zní jak Slipknot trošku. Ten zpěv úplně. Mě tam trošku vadí ty bicí, že jsou dost tenké, nemají prostor a dost jsou natlačené dopředu, že to dost buší do hlavy a ztrácí se v tom trošku to ostatní. To je, to jsou ty, mě to zase jako úplně nevadí, ale mě tam vadí spíš, jak jsou jakoby přesamplovaný těma samýma samplama, který už jsem slyšel u 150 tisíc jiných kapel. Jo. Tady mi trošičku chybí ta fantazie těch producentů, který to míchají, že aby ty kapele dali něco jinýho maličko, jo. Mě tam baví ta atmosféra, je to takový vlastně jako temný. Je to dobře zahrané a kytarově je to dobře, dobré. Je to tak, jako, ti kytaristi si myslím, že mají potenciál. Ono to celý není jako blbý, jo. Ten klip je občas takový cringe malinko, ale nebylo to nic, u čeho bych musel úplně odvracet. Určitě je to kapela, která se snaží o víc, jo? Takže a nedá se říct, že na to nemá. Já bych stoprocentně jako doporučil se podívat na styl té produkce a malinko nebát se jako uhnout někam trošičku jinak, především stylem toho zvuku, jo? Protože po té hudební stránce je to vlastně všechno úplně v pořádku. Same ho. Ale on tam furt mluví, viď? Já to jako řekl. A jenom mi na tom vadí prostě ta šablonovitost, co se týče té produkce. Já chápu, že tak jako chcete znít, ale bohužel v té záplavě ostatních kapel vůbec nemáte šanci, abyste se jako vlastně někam prosadili s takovou. Vyčněli jakoby z toho. Ano, to je ale problém každého stylu, včetně death metalu, jak říkám, a já třeba v tomto se moc neorientuju, takže nevím, nakolik je to ponořené do toho klasického klišé toho žánru a nakolik je v tom třeba nějaká originalita žánrová. Těžko říct, no, ale určitě, jak říkám, ta kapela má potenciál, aby se dostala výš, ale chce to ještě ujít kousek cesty. No. Já souhlasím, no. Já určitě dávám palec nahoru, protože jako to bylo fakt jako dobrý. Vlastně kromě tady toho, o čem jsem mluvil, to bylo vlastně naprosto v pořádku. Takže dobrý, kluci. No a jsme u pátý poslední věci a tu mi poslala kapela Krabat. Poslali mi pecku 80. A ty jsi říkal, že vlastně kapelu Krabat znáš? Já neznám jejich hudbu, ale v podstatě jsou to takový pravcové Krabatoru, protože my, když jsme hledali název v 87. roce pro kapelu, tak já jsem navrhoval právě Krabat, protože mně se hrozně líbila ta bohatka od Karla Zemana Čarodějův učeň. Ale vím, že Kristofer mě na to říkal, bacha, na to Krabat už jeden je v Brně. Já jsem to nevěděl v té době. A načež on teda navrhl, tak si tam dejme jinou koncovku, tehdy frčeli ti Krotoři, Kreatoři a Protektoři a všichni tady tíhle, takže jsme byli Krabatoři. A v podstatě Krabat, aniž bych ho znal, tak je takovým fakt nějakou neviditelnou linií trošku spjatý s tím Krabatorem. Takže oni právě v tom e-mailu psali, že vznikli už v roce 82. Pavel Řehoř, já to jméno registruju, já vím, že měli nějaké profily snad v Melodii nebo někde jsem to jakoby zaregistroval. Vím, že měli na obalu kdysi nějaké ženské nohy v kozačkách nebo něco takového. Já vůbec nevím. A já jsem zaslechl fámu, ale nevím teda, jestli je teda vhodné to takhle veřejně šířit. Já jsem zaslechl, že to byla ta herečka z Dědictví. Aha. Tak nevím. To taky nevím. No. Tak si je poslechneme. To bude podle mě hevík takový, osmdesátkový. Asi jo. Jmenuje se to osmdesátky, takže pánové budou asi vzpomínat na mládí. Jo, tak pojďme na to. Tak jsem zvědavej. Thank you.
Dobrý Big Boss. To jsem nečekal teda. Basa. Je to teda strašně překouřený na masteru. Je, je. Řízle punkem trošku. Hmm. Ten mastering jste měli ještě trošičku poladit. Je to hrozně zkreslený. Je tam ten digitální clipping. Je to přeťaté, no. No, zvukově to není úplně optimální, ale ta skladba je sympatická. Tam jde o ten obsah podle mě hlavně, jo? Že tady tohle je žánr, u kterého ten obsah asi převyšuje tu momentální zvukovou formu. Já se přiznám, já jsem teda čekal jiný žánr. Já jsem čekal jako nějaký heavy, opravdu. Takže tohle by klidně mohli jet koncerty s Jasnou Pákou a s Vysacím zámkem a s Plexisem, nebo já nevím s kým, že... Jo. Je to taky zase takový prostě žánr a styl pro české publikum a pro to, aby se lidi hlavně bavili. Hmm. Jo, nemyslím si, že je v tom nějaká jakoby vysoká hudební ambice, ale fakt opravdu jde o to, aby se bavili ti muzikanti jako takový, aby se bavili ti lidi, co na ten koncert přijdou. No. Takže jestli to naplňuje tady tyhle předpoklady, které oni do toho vkládají, tak potom nevidím zase nikde problém. Tohle kdyby hrálo trošku motorhead, líp. Motorhead. Tohle kdyby hrálo trošku líp, tak by to mohlo být docela kous. No. Je škoda, že je to takový odfláknutý po té zvukové stránce. Ten clipping je fakt otravný, jak je to překomprimovaný a přetlačený, ale hraje to jako hodně nahlas. Úplně ho to dusí v tom zpěvu. No. Je správný český Androš. To je docela hezký text, vlastně takovej nostalgický. Poctivý, no, je to, je to o nich. Tak na to, že jsem o kapele Karabat vlastně do této chvíle vlastně skoro neslyšel, nebo vlastně asi možná ne, tak pro mě docela jako vlastně fajn překvapení, příjemný. Jo. Nebavil mě ten zvuk, jak to bylo celý takový jako překreslený a ještě skurvený na tom masteru. Ale pohodovka na festiálu. Pohodovko, přesně, no, to chtěl jsem říct na festivalu. No. Líbil se mi ten text, vlastně všechno tam bylo v pořádku až na ten sound. No, určitě palec nahoru, ale příště se mrkněte na... Příště přijďte nahrávat sem. A nebo. A myslím si, že by se z toho dalo dostat fakt jako hodně, jako velký kouř, jako tlak, jako prase. Větší koule i jakoby trošku větší náboj. Já si myslím, že, jak říkáš, text fajn, žánrově fajn, prostě Rockets, Fender, Les Paul... A maličko ještě víc šťávy, do toho dostat maličko víc energie, tak si myslím, že jako tam už by tomu potom nebylo asi opravdu co vytnout. Přesně tak. Toť náš název. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Teď mě napadlo, že vlastně jak ty věci v tom vesmíru fungují a občas do sebe zapadnou, že Krabat vlastně vyšli zrovna jako na díl s tebou. No, je to symbolické pojítko, určitě. No. To já jsem rád, že jsem mi mohl poprvé v životě jakoby vidět, když dneska tu možnost má každý si pustit cokoliv, ale nenapadlo mě to. Jo? Takže díky tobě jsem prozřel trošku. Hezký. No. A co ti to dalo ty naše recky tady? Mně se na tom líbí ten model. Já jsem... Právě, jak jsem říkal na začátku, si to nakonec nepustil, ty tvoje předchozí pořady, abych teda nevěděl, do čeho jdu, abych byl nepopsaný list a mohl reagovat jakoby víc spontánně.
A já jsem si myslel, že to budou hádanky. Ne. Jo? A tady vlastně ten model, že ty ani sám pořádně nevíš, co pouštíš, prostě projíždíš maily a hele, tady je kapela, poslala mě tohle, pustíme si to a pojďme se o tom bavit. Tak je to model, s kterým já jsem se zatím nikdy nesetkal a přijde mě sympatický. A pokud ta druhá strana to bere tak, že jde z kůží na trh, tak mi to přijde i velmi férové i v určité samotné kapele, i když tam třeba zazní něco negativního, ale pokud jsou soudní, tak nemůžou očekávat, že se budou jenom chválit. Je to tak. A může to i pro ně být v něčem pozitivní a když už v ničem, tak minimálně v té promotion, jo? Že jsou prostě součástí pořadu, který má určitou neúplně malou sledovanost a který tu kapelu zase může potlačit kousek nahoru už jenom třeba tím, že se oni někteří lidi, tak jak zrovna dneska já, dozví poprvé v životě. Je to tak, no. Samozřejmě ten pořad, jak jsem říkal na začátku, vznikl za trošku jiným, vlastně jakoby za jinými důvody, ale časem se to tak jako zkombinovalo všechno v takovýhle show jako s hostem, kde si na konci poslechneme pět pecek, ke kterým řekneme něco chytrýho a někdy třeba i něco poučného. A prostě ty kapely si to můžou přebrat a samozřejmě pro ty kapely je to jako úplně nemalý promo. Tak jo, já si myslím, že to můžeme pro dnešek uzavřít. Mým dnešním hostem byl Bruno a Alice správně ukazuje, že jsem trouba, protože jsem zapomněl vyhlásit soutěž. Dneska budou vítězové tři přátelé. Má Bruno nám dones tohleto krásný 4CDčko nebo 3CDčko a DVDčko plus DVDčko, kde jsou vlastně ty nový verze krabatorských demosnímků z roku 88. No. Necháme to ještě Bruna podepsat. Rozbalíme to, necháme Bruna podepsat. Tak to bude první vítěz. Druhý vítěz získá tyhle ty dvě CDčka. Hypnos, taky necháme podepsat. No a třetí vítěz, tak ten získá tohle to nádherný zelený tričko. Hypnos, samozřejmě. To je White Crow, že jo? Vlastně. No, nebo Black my Crow. Jsme to nazvali Dead Crow právě. Dead Crow. Protože tohle poslední mini se jmenuje Dead Bird a vlastně tady ten morový doktor byl takovým typickým pro desky White Crow a Black Crow. Takže jsme to skřížili a udělali jsme z toho Dead Crow. No. Krásný triko, na zádech ještě nádherný potisk. Vlastně. Tour jako páteř žebra, takový hodně žeber, No, rybí žebra, no, rybí kdybych neměl covid loni, tak jsme měli 40 koncertů, což jsem měl takovou metu, kterou jsem chtěl překlopit a nepovedlo se. No. Takže víte, co máte dělat, komentujte nám tady dole pod videem, třeba se i na něco zeptejte, já pak donutím Bruna, se tam jde ještě podívat, třeba vám ještě tam můžu odpovědět nějaký otázky. Pište samozřejmě recenze vaše, protože ty já si čtu moc rád, někdy tam přistane opravdu velmi erudovaná recenze těch pecek, který zaznějí tady v reckách i od vás, takže v tom klidně pokračujte. Jak jsem říkal, mým dnešním hostem byl Bruno, ex Krabator, dneska samozřejmě Hypnos. Mrkněte na všechny sociální profily Hypnos, dávám to všechno do popisku videa, mrkněte na naše sociální profily a dejte nám samozřejmě odebírat YouTube kanál, pokud se vám líbí to, co tady dělám. Já si myslím, že to je pro všechno, že to je všechno. Už mi to trošku přeskakuje, těším se na to víno. Tak jo. Mějte se přátelé a hudbě zdar. Tak jo, čau.